Dnes dnešní den, kdy začneme tedy teď už po 13. hodině prvním semifinále, takže bychom se mohli podívat i na harmonogram dnešního dne. Patres of Love versus Esuba v prvním semifinále. Tenhle ten zápas, na ten jsme velmi zvědaví, hlavně to, v jaké formě Esuba nastoupí do dnešního dne, protože Patres of Love tady nasadili vysokou laťku a my jsme se bavili, že by klidně mohli být pasování na toho prvního, kdo postoupí na Samsung mistrovství čero v mobilních hrách. A druhé semifinále Stopwatch eSports proti Ekovi. My jsme se tady před zápasem, pánové, bavili, nebo před celým tím dnešním dnem bavili o tom, že Ekovi čekáme, že tady nepřekvapí úplně, že čekáme spíš tu trojici, že opravdu si poje pro to finále. Mm-hmm. No ale první zápas, velmi vypjatý, Patres of Love versus Esuba, krátký komentář k tomu. Já jsem opravdu čekal, že tyhle ty dva týmy uvidíme až ve finále, že oba dva týmy postoupí z prvního místa a čekám hodně vyrovnaný souboj. Těším se na to, jestli právě třeba jeden tým získá tu první mapu a potom se to jenom nabalí na sebe a jestli to třeba bude 3-0, nebo jestli fakt uvidíme tu plnohodnotnou BO5 sérii, kterou by třeba mohla rozhodnout až pátá hra. To bych si strašně přál, ale víme, že ve Wild Driftu dělá jak psychika, tak nějaký to, řekněme, když seš na vlně, když seš na té vítězné vlně, tak si myslím, že právě tomu vítěznému týmu to strašně pomůže a že opravdu může klidně tady dojít k jednoznačné sérii po té první hře. Tak hráči už jsou ready, takže budete se o tom samozřejmě moci pobavit i nadále, ale ještě předtím vším si dáme samozřejmě i soutěž, protože i vy se můžete zapojit samozřejmě do dnešního vysílání. A to konkrétně první soutěž o Datart batoh z recyklovaných plachet. Každý je unikátní tedy, protože každá ta plachta samozřejmě byla vyhozená, není to z jedné celé. Stačí napsat do tu hashtag nosím unikát a můžete si jeden tenhle ten batoh odnést. Včera už jsme vylosovali jeden Samsung Galaxy SmartTag Plus a jeden tento batoh, takže dva vítězové už se mohli radovat. A dnes, toto není opravdu ještě poslední soutěž, budeme soutěžit i o Samsung Galaxy SmartTag číslo 2 v celém tom vysílání a taktéž o mobilní telefony, o mobilní telefon od značky Samsung. No a my už se pomalu můžeme přesunout k banovací fázi prvního zápasu. Já už jenom doplním, že hrajeme systémem klasického pavouka, už single eliminačního, kdy budeme sledovat i zápas o třetí místo, budeme sledovat samozřejmě finále, obě semifinále, takže o žádný ten zápas nepřijdete a budeme už teďka hrát zápasy BO5. Než hráči teda půjdou do banovací fáze, řekli byste, že tady může pro někoho hrát ta zkušenost třeba s těma BO5kama oproti BO3kám na české scéně, nebo už to můžete říct poté, protože určitě už tady máme banovací fázi. Patres of Love versus Esuba, první semifinále dnešního dne, Samsung Mid-Season. A pánové, opět můžete okomentovat. Dámy a pánové, vítejte na streamu, jdeme na to, jdeme to odpálit a rovnou takovýhle obrovský zápas Patres of Love proti Esubě i od nás. To bylo možná to, dejme tomu, budoucí finále, kdy jsme oba typovali, že právě Patres of Love a právě Esuba půjdou do toho posledního duelu. Teď je tady máme ale v semifinále oboj do toho, kdo postoupí právě do finále. Zaprvé chci pochválit oba dva týmy, že se hráči jmenují tak, jak se jim skutečně říká. To je naprosto nádherný pohled. Jdeme ale na to. Pro Patres of Love prioritní pick Lucian, na druhé straně Galio Camille, kombo, které známe i z League of Legends. Klasická Hextech Ultimatum plus Heroes Entrance, vždycky funkční. No a možná zase Korky a jeho popularita na botlane ve Wild Riftu pokračuje během mid-seasony nadále. Je to tak, Gragas, Braum v banu, na druhé straně Ziggs, Akali, Varus, to vůbec není překvapivé, vzhledem k tomu, že hraješ proti Esubě, tak zvlášť ten Varus, Vizio, takový pocket pick bych si troufal říct, hodně se mi líbil na tomhle šampionovi a uvidíme, jestli má v arzenálu ještě něco. Teďka půjde pro to Ezreala, kterého předvedl i včera, takže se těším, co právě tenhle ten hráč ukáže. A Esuba, to vypadá, že poslední pick půjde pro Varenixa, pro jejich star playera, na kterého já osobně hodně sázím, že by v této sérii mohl být hodně vidět. Ale na druhé straně tam máme taky nějaký zajímavý picky. Jsem zvědavý, jestli třeba Patres of Love nepůjdou pro Irelia do jungle, že by poslali Wukonga na top. Spíš bych to udělal obráceně, ale Esuba už nám vlastně v minulosti ukázala, že právě Irelia se dá hrát i do jungle. Ve Wild Driftu je to viable strategie. Každopádně Varenix pro sebe bere Jaxe, takže že bychom viděli nějaké split push monstrum jako třeba na té poslední měsíční sérii? Dost možná, hlavně uvidíme dobře skalující hypercarry v podobě Jaxe.
Takže variabilní playstyle tohohle čempiona. Esuba má napikovaný dost zajímavý kombo ultimátek do fightu, postavený i na tom, že potom máš toho cleanup čempiona, jako je právě Jack s tím damagem, který do toho může skočit a který to tam potom může poklírovat. Na druhé straně Patrons of Love mají hodně prioritní picky, je tam ten Lucian, Ezreal, Irelia. Oba týmy napikovali hodně do komfortu a hodně do toho, co mají připraveno na mid-season. A já si myslím, že nás čeká hodně výbušná hra. Zajímá mě hlavně, jak Patres budou reagovat na to vysoké tempo Esuby, které se snaží tento tým nastavit v těch úvodních minutách hry, kdy hrají hodně okolo toho draka. Včera jsme si toho mohli všimnout, kdy vlastně před každým prvním drakem vždycky tam byla Esuba v pěti, bylo docela jedno, jaká ta situace na mapě byla. Esuba se o to vždycky zkouší a i s nějakou tou poté agresivní rotací na Heralda, která sice ne vždycky vyjde. Tady bych spíš očekával nějaký trady. Zajímá mě level respektu obou týmů k sobě, jestli budou cítit tak trošku, že jejich oponenti mají velkou sílu, anebo naopak, jestli se do těch ili akcí budou pouštět po hlavě. Dámy a pánové, jdeme to odpálit. Patres of Love proti Esubě, první semifinále. No, vidíme, že Esuba tady zkoušel nějaký agresivní level one. Nakonec z toho je Varda na soupeřové blůčku, takže nějaké informace pro ně budou. Nemyslím si, že byli úplně spatřeni, ale to se nemyslím úplně jistý, takže teoreticky tohle může být menší taktická výhoda, minimálně fairly game pro Esubu. O čeho bych se ještě rád pozastavil, tak je určitě právě jungle matchup. Fuk proti Valerianovi. Valerian včera vypadal skvěle na Camille a tentokrát to bude právě Fuk, ne, který vlastně hraje tu šampionku, takže jsem zvědav, jestli Valerian ukáže svůj její game i na Wukongovi, jestli má právě na něm dost hráno, jestli to bude sedět Patres of Love do toho jejich playstylu, protože Camille mu opravdu hodně seděla, vypadalo to parádně a Wukong je přece jenom o něčem trošku jiném. On sice taky je takovým tím hráčem nebo šampionem, který může jít do toho prvotního engage, ale je to na něm víceméně postaveno. Kdežto Camille je spíše o tom locknout ten jeden target a vlastně zničit ho spolu se svým týmem. Je to tak. A tím cílem tam může být právě Lucian, který je pod tlakem už teď. No, mimochodem Fukne, tak ten je zatím agresivnější, co se týče alespoň toho early tracku, který jungleři mají. Na spodní straně vidíme, že Valerian ten preferuje Ziggs z toho prvního kraba a celkově kontrolu na té spodní řece. Na druhé straně se podíval se svojí Camille Fuk už na mid, vzal toho horního kraba a možná bude rotovat směrem k topu, kde zatím dost varenek zatápí Cekutkovi. I ten první trade vyšel velice dobře pro něj, Cekutka byl hráčem, který si šel pro ten Honeyfruit jako první. No a pokud stihne vzít rychle ten nepřátelský blue buff, tak si myslím, že tam rychle můžeme vidět rotaci od Fuka na Cekutku a nějaký ten dive, a je to přesně tak. Fukne je tady připravený, skáče dopředu svým flashem, tohle je First Blood, který získává Varenix a Esuba se dostává do rychlého vedení. Tohle bylo hodně clean, skvělá agrese od Varenixe, to, aby právě dostal svého soupeře na co nejmenší počet životů, jemu ani nevadilo, že tam schytal ten turret hit, protože na pomoc mu přišel právě jeho jungler, tam to bylo o tom, aby z Cekutku dostal na co nejnižší životy. Cekutka už věděl, že z tohle toho nevyvázne, takže nevyužil ani jeden ze svých summonerů. Každopádně Esuba získává First Blood a co jiného bys chtěl vidět, když fandíš Esubě, než nafidit právě toho Jaxe už takhle v brzké fázi, aby se mohl rozjet ten jeho split push co nejdříve. Proto mě zajímá, jestli právě Varenix bude mířit za svým týmem do toho teamfightu, využít svoji sílu, využít toho, že má tu First Blood. A nebo jestli bude vlastně pokračovat na top lane, protože Jax, to je ten klasický split pusher, můžeš pushovat ty věže sám o sobě strašně rychle díky jeho kitu. A určitě to stojí za uvážení, zvlášť pokud by Cekutka třeba opustil tu top lane a musel by tam potom se vracet. Tadu tady dost schytává a blíží se nám ta čtvrtá minuta, takže by teďka měly přijít ty první resety. A dohodně na limity na topu, ale znovu fightíme. Varenix skáče po Cekutkovi, ten tady použil svou ultimátku. No, Valerian, ten tam přišel trošičku později, hlavně Cekutka během castu té ultimátky, tak Varenix to už dobře vytušil, že jestli to Cekutka otáčí, znamená to, že tam nejspíš má junglera. A moc hezky se stáhl, hezký přečtení limitů na svým čempionovi prokázal Varenix při téhle potyčce na topu a za půl minuty už se nám tam spawnují právě ty první objektivy, kde já teda očekávám, že ten tlak od Varenixe se ještě bude stupňovat, rychlý zisk, prája na topu, rychlý push a okamžitě stažení ke svému týmu. Jde to i vidět podle Fuka, který už je na svým red buffu, který bere a místo toho, aby teda páfoval směrem do té botside, tak se rozhodne rovnou resetnout. Tím to teda nevidíme od Varenixe a možná Esuba proti Patres of Love bude volit trošku jinou strategii a možná to vezmu místo bez
toho draka rychlého a jenom s tím Heraldem, ale ne, je to opravdu tak, jak jsme se o tom bavili. Už tam vidíme tu rotaci z vrchu, kdy Vorenek smíří směrem drakovi. Teďka tam ještě chviličku čeká, jestli náhodou nebude rotovat i cekutka, ale sledujme hlavně botlane. Valerian nabíhá dopředu, tady máme Hextech Ultimate, manže tady máme i dobrou package od Adua, první kill. Je každopádně pro Esubu, tam prostě chybí damage od týmu Patres of Love a Adu Flash utíkají jen tak tak. Esuba vyhrává tuto potičku a přesně jak jsme říkali, získává prvního draka. No, celou dobu tam nebyl Pogo a nebyl tam ani cekutka, tohle byla 4v3 situace pro Esubu. No a očividně z toho těží, teďka jdou dál a Pogo teďka bude v problémech, musí flashovat pryč. Esuba vede 3-0 a vede o 3000 goldů, tohle je start, který si fanoušci modré krve určitě přáli. A Patres of Love teďka čeká docela těžký úkol, víme, jak právě tyhle ty silné týmy dokáží utéct s tou výhodou už takhle brzy. A nevím, jestli Patres of Love vůbec můžou najít nějakou odpověď. Tam potřebuješ, aby ten engage od ideálně samozřejmě Valeriana, tam byl opravdu on point, tam by si získal nějaký early fight, kdy dostaneš soupeře do nějaké nevýhodné situace. Ale vzhledem k tomu, že tam máš třeba tu Galio ultimátku, která samozřejmě může dost ochránit tvůj tým, můžeš tím pádem reagovat právě na tyhle engage, tak to pro Patres of Love bude o to složitější. No a teď ten tlak na mapě a celkově ta rotace jim Patres of Love do botu, kdy se snažili o dive a teď se snažili nějaký platy, znamená, že Esuba má úplně volnou cestu k Heraldovi, takže první dva objektivy absolutně zadarmo pro modrou krev, je to tak, Rift Herald taky padá pro Esubu, tím se to tempo ještě stupňuje a tlak se ještě navýší, s tím, že Vorenix, ten si tam vzal solo platy, ten si tam vzal solo věž a first brick, jede taky pro Esubu a zrychlujeme, 5000 goldů v 6. minutě, Esuba skutečně nastavila to rychlé evropské tempo. No a teď další kroky směřují logicky na midlane, kam Vorenix rotuje, potom na Hanifruitu, kde už jsou dva hráči Esuby připraveni na push, no a možná i na dive, protože Vorenix je za Aduem, tady padá Hextech Ultimatum, Adu se z toho to nedostane, Esuba skutečně rozhodla kolik na mapě, ale tohle je skvělý Cyclone, tady na ten turret hit nakonec umírá jeden hráč Esuby, jenomže hnedka přichází trade, takže to, že umřel Fukne, nakonec stejně nic moc neznamená, jako životem zaplatil i Valerian. Počkej, no a teď strašně daleko, musí použít Wild Growth, aby přežil. Esuba už to stahuje, je spokojená s tím, že získala další věž. No a je to o 6000 goldů v 7. minutě. Tak Utka by tady chtěl odpovědět pushem na top lane, ale už ví, že se tam blíží Varenix. Ten nemá úplně moc životu, takže Cekutka se nemusí úplně bát nějaké jednavé jedničky. Ale tohle to odpušovat nestihne. Esuba zatím jednoznačně ve vedení, jednoznačně v tempu. A Patres of Love tady působí tak trošku bezzubě, protože Esuba si bere úplně všechno, tak nějak bez nějakého většího kontestu, bez nějakého většího pushbacku. Od Patres of Love takhle si určitě hráči, kteří vlastně získali ten první seed bez ztráty jediné mapy, tak představovali trošku jednu, nebo vyrovnaněji tu první hru. Každopádně Esuba zatím dominuje a otázkou je, jestli tom bude pokračovat, protože tam mají opravdu ty ideální tooly, mají tam dostatek wave clearu, abys mohl nechat Jaxe split pushovat. Máš tam právě Galia s fakem, tedy s Rakanem, kteří můžou jít do toho prvotního engage. Takže oni opravdu tady mají nastavenou tu situaci skvěle na to, aby dotáhli tuhle tu hru do vítězného konce, nebo aby se jim dařilo lépe snowballovat, nebo rychleji ještě snowballovat. Jako tady ta hra má ještě jeden zajímavý aspekt, a to je ten, že Patres of Love vlastně poprvé v turnaji naráží na jeden tým, právě z té nejsilnější trojice. V tom může mít Esuba výhodu, už si to vyzkoušela právě proti Stoboči a i když prohrála, tak o tom jsme se bavili, to je prostě zápas, který tě může klidně posílit, když ho z té analytické roviny vezmeš za ten správný konec. Vorenix zatím tohle Jaxe vytáhl naprosto perfektně. Podívej se na ten obrovský lead, který má proti Cekutkovi. To jsou skoro 3000 goldů. To je skoro jeden item. On to jeden item reálně i je v jeho inventáři. Navíc je to prostě obrovské vedení proti svému oponentovi a proti bývalé hvězdě League of Legends československé scény, která teď přesedlala na Wild Rift a tuhle hru si za rámeček tak úplně nedá, protože proti Jaxovi vlastně šeli do těžkého matchupu, ale Vorenix, ten ho zvládl perfektně využít a to není samozřejmost. Dalšího draka, tam máme za 2 vteřiny a Esuba k němu opět rotuje, zatím jenom ve 4 a jungler Fukne zůstává na topu, kde pořád ohrožuje Cekutku. Ale když se podíváš na pozici Patres of Love, taky nejsou úplně připravení na kontest. Tohle je drak, který jde pro Esubu, navíc už je teleport, jde od Fukneho. Jo, tohle je přesně výhoda Wild Rift mety, že tam může mít teleport zkrátka kdokoliv.
Takže klidně můžeš ve čtyřech přeteleportovat z linky na linku. Teďka to využil Fukne, protože si jako Patres of Love mohli říct, jo, jungler je na topu, takže se nemusíme o nic bát, nemusíme kontestit tohohle draka, protože by Esuba ho neměla jít, ale vzhledem k tomu, že právě Fukne měl teleport, tak se bavíme o tom, že Esuba získává i toho druhého draka. Fukne, teďka jde dopředu. Hodně agresivní ultimátka dopředu od Fukneho, tohle byla Hextech Ultimatum, která loknula Cekutku na místě a ten je mrtvý. Nevím úplně, jestli ten flash byl nutný, každopádně tady je odchycený top laner týmu Patres of Love. No a Patres of Love, všaké defenzivě, Vorenix si tady chce v džungli najít flagše. Tenhle Lucian nemá vůbec šanci proti najetému Jaxovi. Co Adu ale, co Pogo, co tam vytvoří, nakonec Heroes Entrance jde na pomoc Vorenixovi a dívej se na to Esuba. To otáčí, tohle je odchyt, tohle bude mrtvý support týmu Patres of Love. Valerian, ten společně se svým Cyclonem flashuje do bezpečí. Esuba pořád jenom snowballí, pořád pokračuje v té drtivé hře, v tom drtivém výkonu, kdy teda už teď tak trošku víme, že tahle hra je asi u konce, protože Patres of Love ti i v tom team combo prostě nemají žádné comeback mechanismy. No to ještě ani napadlo na Baron a i tak už je to 10 000 goldů, Esuba zkrátka dokonale využívá ty okénka soupeřově kompozici. A hlavně skvěle využívá toho Jaxe, tady vidíme naprosto precizní hru právě okolo tohohle šampiona, protože nejdřív tam přišel ten snowball v early game, hnedka si mu dal frostblood, hnedka si mu dal prostor na to, aby proti té Lily neměl vůbec žádný problém, i když byl v dobrém matchupu, tak potom právě ještě sílil a sílil. A hlavně teďka jsme viděli, že se tam dostal do 1v3 nebo 1v4 situace, stačilo, aby tam Nea nahodil svoji ultimátku, a všichni hráči Patres of Love se najednou rozprchli do stran. Víš, co je podle mě docela zajímavý paradox toho novýho peče Wild Riftu? Ty teďka máš novinku, že ten hráč, který má nejméně goldů, tak dostává těch goldů nejvíc ze hry, těch pravidelných. Dostává tam, myslím, o jeden gold za tu vteřinu víc. Jenomže on to stejně většinou toho prohrávajícího týmu support, který jakoby stejně jako ten comeback mechanismus tak úplně nemá jak převést do té reality. Takže jako to mě tak napadlo, jako ten paradox, když jsem si říkal, OK, tak je tam ještě nějaká šance na comeback, tak třeba když ten nejhorší hráč, aspoň goldově, bude třeba Valerian se svým Wukongem, tak třeba bude dostávat víc goldů, třeba se do toho zpátky dostane, ale jako když je to Lulu, tak je to úplně k ničemu, že jo. Takže i tohle je comeback mechanismus, který pro Patres of Love tak úplně nefunguje a Esuba, ta už začíná Barona. Je to tak a nevím, jestli tady Patres of Love vůbec kontestit nějak můžou. Vidíme, že přestože Esuba dává toho Barona už nějakou chvíli, tak tam neubývají ty životy. Jdeme fajtit, Patres of Love to nenechají jen tak, chtějí jít dopředu. No a nutí okamžitě jít Vizio do fleše, ten ale posílá svůj true shot baráž. No a podívej se na to, teď už to Esuba zvládá, teď už to Esuba otáčí, nakonec nikdo z červeného týmu v modrých dresech neumírá. Adu je poslední živý z týmu Patres of Love. Tohle, ne, tak ještě Cekutka, ten se tam ani nezapojil, takže tohle byl fight 4v5 od Patres of Love. Esuba zvládla perfektně, získala draka, samozřejmě barona, a získala i první inhibitor věž, no a získá první hru. Dámy a pánové, je to over po 13 minutách, anebo ne? Tak Esuba to zase prodlužuje, zase je pravda, že tým Patres of Love už se tam spawnuje, Esuba to radši vezme tou jistější cestou, přece jenom baron powerplay, ještě nějaký goldy navíc. Ale tam si myslím, že kdyby byla Esuba odvážnější, tak to klidně zkoušet mohla. No co já jsem čekal, že právě budeš hrát okolo toho split pushu Jaxe, ale i ve Wild Riftu právě ti jungleři můžou být posláni na to sideline. Tohleto se stává teďka Esubě, protože Fuk je právě většinou tím hráčem, který na té sidelince je, který pushuje. Má samozřejmě ten přirozený escape skrz svoje Ečko. Teďka Esuba jde do draka, že by Patres of Love chtěli vyvolat nějaký zoufalý poslední teamfight. Oni to zkusí, tady přišla Valkyra z Packagey, ale dívej se, kolik damage má Esuba a jak málo damage má tým Patres of Love. Tohle byl přece jenom fight, kdy Patres of Love bojovali v deficitu skoro 20 000 goldů, tohle nemohlo dopadnout dobře. A bohužel tam přišel také takový ten trošku smutný pokus u Surrender. Jsem rád, že Patres of Love ho nedali, protože za to jsou nějaký ty pokutky. Esuba tuhle hru přece jenom ukončuje. No a tohle je statement, dámy a pánové. Esuba je zpátky ve formě. Pokud jsme měli jakékoliv pochybnosti o formě Esuby, o tom, jestli se dokáží právě vyrovnat Patres of Love nebo Stopwatch, tak tohle je jednoznačně ta pravá zpráva, kterou si Esuba dovolila říct. Tohle byla jasná hra, tohle byl jednoznačný stomp.
Paráda od té suby, takže 1-0 vede. První krok k tomu, aby dokázali postoupit do finále. My se tady bavili tak trošku o tom, že možná, nebo já jsem tak trošku favorizoval Patres, ale trošku jsem nenarazil na to, že vlastně Patres ještě nebyli zkoušení v těch skupinách, co vy jste zmiňovali v zápase. Tak může to právě hrát tu roli, že teďka dostali právě ten střed s tou realitou opravdu té top scény české, že na to nebyli připraveni a teď se s tím budou muset srovnávat i ve druhé hře možná. Já bych řekl, že určitě, že to přesně mohlo hrát nějakou roli, protože přes první den tam zkrátka, co si budeme, neměli soupeře. Tam obě dvě hry skončily úplně jednoznačně. Neměli tam úplně někoho, kdo by je pušnul na ty limity, jako teď Esuba. A možná právě tohle Esubě pomohlo, aby v té první hře vypadala tak dominantně, jak vypadala, protože včera tu sérii proti Stopwatch relativně jasně, i když ne úplně, že by to byl stomp, ale prohrála ji opravdu docela dominantním statementu od Stopwatch. Abych doplnil, tak oni narazili včera na Necrorisers a na Ironic Outlaws, takže ty týmy samozřejmě se vším respektem k ním nedosahují takové kvality jako právě Esuba, takže právě dnes by to mohlo být tak. My tady dneska máme takové malé překvapení pro vás, protože do studia k nám došel i coach Esuby, takže Setci. Takže s ním se budeme bavit trošku možná i detailněji o tom, protože kluci říkali, že to je naprostý expert, největší v Česku přes Wild Rift. A navíc mi tady teda vysvětloval už ty item, jak měly být postaveny za sebou, že tam byly nějaké chyby právě ze strany Patres of Love. Takže ten rozbor, který právě Esuba dělala dneska ráno vůči vlastně Patres of Love, tak asi hrála velkou roli teďka v tom zápase. Ta příprava samozřejmě s koučem. No jasně, tak ta příprava. Když máš dobrý coaching staff, tak to je to, z čeho se můžeš odrazit. To je takový to podhoubí, z čeho potom rostou ty úspěchy, takže určitě to dělá hrozně moc. Nějaký. Já asi budu jenom souhlasit. Tady, já myslím, že Esuba má dlouhodobě výhodu, že právě má ten rozsáhlý coaching staff, tam vlastně není jenom Setci, mají svého manažera, mají hlavního kouče Vixíčka, takže tam opravdu si myslím, že tohle taky mohlo hrát roli, která právě Esubu posouvá dál a dál a proto jde vlastně zatím o jediného našeho zástupce v té evropské úrovni. Takže tuhle chvíli vlastně je taková nevýhoda pro Patres of Love, sice třeba skillově ty hráči jsou vyrovnaní, ale ten stav právě, který je okolo toho týmu, tak může být tím vlastně rozdílem malým. Tady máme nějaký replay. Vlastně už od začátku, pokud se vrátíme teda k té hře samotné, tak Esuba tady dominovala. Ta příprava byla rychlá, Esuba vytvořila strašný tlak na Valeriana a na Adua. Jsem tady taky právě rozebíral s trenérem. Takže myslíte, že to hrálo tu právě roli, že Esuba opravdu nastolila to tempo té hry a vlastně Patres of Love se tomu nedokázali bránit a byli tak trošku překvapení. Jo, je to přesně tak. Esuba právě chce přecházet na tu rychlejší evropskou hru, na ten tlak non-stop na všech linkách, vytváření prája, to znamená vytváření tlaku právě na těch liních, právě ten push. No a nenechat nikoho si v klidu farmit, nikoho si tvořit tu výhodu s enemy týmu. A když už tu výhodu máš, tak je rychle posouvat a právě to tlačit co nejvíc po tu 14. minutu, jak jsme to viděli i v této hře, kdy se to Esubě povedlo. A tohle je prostě ten statement, že Esuba je na to připravená, už to dokáže zahrát a dokáže to zahrát právě proti těm nejpřednějším týmům. Já bych řekl, nebo chtěl bych pochválit hlavně hru Esuby okolo těch solo linek, protože na top lane si získali dobrý matchup, nebo minimálně s ním byl Varnik spokojený, protože pikoval jako úplně poslední, ale to neznamená, že vlastně vyhraje ten matchup sám o sobě, že tam prostě ho přejede a získá několik solo killů. Tady, když hraješ zvlášť proti hráči jako je Cekutka, tak ten prostě mu stačí objímat svoji taretu a nějakým způsobem prostě přežívat, potom být relevantní v těch teamfightech. Ale Esuba tam šla naproti, hnedka velice brzy v té hře. Tam šel vlastně Fukne, který zajistil First Blood pro Varnixe. Takže tohle se mi hodně líbilo, vlastně i na midlane tam dal několik genků, takže asi z toho pramenilo to zaražení trošku Adua. A myslím si, že to hrálo obrovskou roli ve vítězství Esuby. Esuba teď využívá šanci na krátkou pauzu, zhruba 3 minuty, takže ještě máme chviličku času, tak se zeptám, myslíte, že těch strategií, které se Esuba připravila, je víc na dnešek, nebo pojedou to, co teď je na stole, no, ten rychlý tlak, nebo budou prostě měnit mezi těmi jednotlivými hry, protože BO5 série, to jsme úplně nezmínili, na to se nedostalo na předtím čas, takže je docela dlouhá, takže ty se tam může být ještě samozřejmě 2-2, pátá hra může mít. Takže myslíte, že Esuba má připraveno víc těchto strategií, nebo bude se držet toho, co fungovalo v té první hře? Tak
Tam je spíš podle mě, samozřejmě na to se pak hlavně zeptáme Secio, ale tam je to spíš o tom, že ty máš tu primární strategii, když chceš nastavit to high tempo a ten snowball, a to je ta strategie A, a pak teoreticky na to můžeš reagovat ve hře, když něco nevychází, tak pak můžeš nastolit tu strategii B, C. Já si nemyslím, že to jsou vytvoření nějaký strategie, že by Esuba si řekla ještě před hrou, tak teďka to pojedeme pomaleji, teďka budeme prioritizovat tohle, teďka uděláme tohle. Samozřejmě jsou tam prioritní linky, které máš vždycky, to znamená, můžeš tu strategii upravovat podle toho, na jaké lince máš dobrý meč, to znamená, jak jsou na tom proti sobě ti čempioni, jak jsou na tom třeba ty dvojlinky, jestli máš prio na botu a chceš to hrát právě přes ten bot. A to je spíš strategie pro junglera, jestli bude tlačit právě na ten top, nebo právě na ten bot, nebo pomáhat. No ale jinak ta strategie asi bude pořád stejná, a to bude přejet svého oponenta. Nastolit tu rychlost, rozšiřovat výhodu a jet jako vlak až do konce. Když to nevyjde během té hry, tak pak už by tam měly přijít nějaký ty úpravy. Ale ono ve Wildriftu je to pořád ještě hrozně těžký. My to tady na to narážíme pořád. Jako Wildrift, jak je dělaný na to, aby byl krátký, svížný a prostě rychlý, tak tam úplně není jak moc tu hru zachránit, protože v League of Legends to může trvat i 50 minut. Tam prohráš early game, tak si řekneš, zpomalíme, počkáme, až naši čempioni deskalují, ale ve Wildriftu na to nikdo čas nedá. Ale včera jsme viděli jednu takovouhle otočku, že vlastně nakonec jsme se dočkali, že Ironic Outlaws dokázali podlehnout tedy proti Ekovi, takže to bylo trošku zahozený. Bylo to zahozený. Můžeš ještě tak rád zkaz Ironic Outlaws do kamery třeba nějakou radu, jak to příště nezahodit. Tak radu, no, já si myslím, že kluci to prostě přemotivovali, že to bylo prostě o tom, že oni se cítili dobře, věděli, že už porazili jednou Ekovi v té sérii a napikovali si fakt explosivní čempy, fakt asasíny, jenomže pak i v té hře, i když měli tu výhodu, tak šli až moc agresivně dopředu, nehráli dobře do té svojí výhody a pak to ztratili, ale to tak občas chodí a je to velký poučení. Roky, myslíš si, že až Dav Kouny půjde do takového kásterského důchodu, což ještě je teda za dlouho, tak se stane třeba právě trenérem ve Wildriftu, či v jiném MOBA hře, protože Bůh ví, co bude za těch 60 let, že až budeš trenérem. No tak kdo ví. Já myslím, že by to Dav Kouny moc slušelo samozřejmě, ale tajně doufám, že třeba jako si zahraje nějaký turnér, uvidíme tam jeho legendárního Singera a ukáže nám tady, jak se to dělá. Jedině tak. Nebo budeme moc trénovat ten náš tým, který jsme tady minule složili. Já budu teda ten support. A třeba v té době už vám budu královat, tak uvidíme. No každopádně, vy jste mohli vidět teda první hru velmi pěknou těch nejlepších vlastně hráčů na české Wildrift scéně. No a pokud byste se chtěli přidat i vy a třeba se zkusit dostat v této mobilní hře na MČR, tak máte jedinečnou možnost, protože již 6.8., tedy za 5 dnů, tu máme Datart měsíční série, budou ještě 2 a těch bodů, co jsem se tady bavil s produkcí, tak je ještě možnost získat mnoho a budete moct postoupit na samotný Last Call i na samotné MČR, takže určitě se snažte i přes samotný žebříček, to dle mého názoru ještě pořád je, pokud budete velmi úspěšní, dejte dokupy pár kamarádů, teďka stejně určitě není co dělat, že jo, v létě, nuda, možná nějaká brigáda, tak možná trošku takové ulevení od těchto pracovního stresu. Pánové, co vy, když jste v létě dělali brigádu, taky jste mastili na mobilu nějaký hry? No, tak jako já jsem dělal jednu dobu, ale to jsou už roky dozadu, na baru v posilovně, tak tam jsem jenom hrál, tak to byla parádní brigáda. Jo, já jsem to měl vždycky, když jsem byl takhle právě někdy jako v létě, tak na týden vždycky jsem tam byl třeba, tak jako pamatuju si, že ten mobil byl taková ta záchrana, taková ta prostě záchrana brzda, která tě trošku vyčiluje, ale asi jo, asi právě jako to hraní je takový příjemný. Myslím si, že zvlášť v tom Wildriftu pořád jako se můžeš dostat relativně rychle na to MČR, nebo relativně máš slušnou šanci, pokud začneš i klidně teď, protože co jsem tak koukal na tu tabulku, tak tam není úplně tolik týmu, který by měl třeba přes 1000 bodů nebo přes pár stovek bodů. Tam je opravdu, stačí třeba vyhrát 1, 2, 3 série a už se dostáváš pomalu k této posmíčce. No ještě k těm mobilům, my teda, co jsme trošičku staršího věku, tak jsme moc třeba na základce tyto hry ještě mastit nemohli, protože jsme si mohli zahrát maximálně tak hada, jelikož telefon s antenkou a s tlačítky, tam to ještě prostě nejelo. No ale ještě máme chvilku času, takže si můžeme připomenout, že i vy můžete vyhrát ne telefon s antenkou, budete moc vyhrát klasický chytrý telefon, ale to až později. Teď ještě máme soutěž tady o batoh Datart. Tady vidíte jednoduchá myšlenka, nový přístup, jedinečný batoh. A to v tom, že je vyrobený z recyklovaných plachet, takže každý je unikátem. Tudíž, když napíšete do chatu hashtag nosím unikát, tak můžete jeden z těchto batohů vyhrát. Jeden už byl včera vyslán, druhý dnes. Pánové, přemýšleli jste ještě nad tím batohem tak, nebo
možná budeme moc přemýšlet ještě nad batohem později, protože už tady je banovací fáze, pick ban. Můžete se do toho vrhnout. ESUBA vs. Patres of Love, zatím vedení ESUBY 1-0. Jdeme do další hry, ale asi se mi bude komentovat hůř, protože teď přemýšlím nad batohem. Takže snad se mi povede brzo se přepnout. Už do Wildriftu, first pick pro ESUBU je Brom. Na druhé straně sice Kutka jde pro Akali a jde vidět, že Patres of Love půjdou zase cestou komfortu. No a pro mě trošku překvapení, že vlastně Patres of Love rovnou šli pro dvě sololinky na tu první rotaci, protože ve chvíli, co šli na ten last pick, nebo tedy na červenou stranu, tak bych čekal, že právě Cekutku nebo Adua bude chtít dostat do toho ideálního matchupu, protože v té minulé hře přeci jenom opravdu Varenix využil ten svůj matchup, využil toho, že měl možnost si právě vybrat, proti komu půjde, a teď vlastně Cekutka už ví asi, že na 90% bude hrát Akali, Adu půjde pro Twisted Fate'a. Takže mě to trošku zaráží. Vidíme poprvý Rengara, na což se strašně těším. Není to vůbec můj oblíbený šampion, strašně nedát proti tomu hraju, jak v LoLku, tak ve Wildriftu. Ale máme to tady a dost to může zamíchat šancemi obou týmu. By the way, on je to i takeaway od Fukneho, protože ten si toho Rengara připravoval právě po tom, co fixli ten bug s dvojtým V, jakoby LoLkovým dvojtým V, ale myslím samozřejmě s tím jeho řevem, s tím, kde se Rengar healuje, tak on se nehealoval úplně správně, takže Fuchs si ho připravoval, ale na to jsou očividně Patres of Love taky ready, no a berou ho pryč a teď to teda je Xin pro Fuka, ale stejně, jako je tam spoustu prioritních čempionů taky pro ESUBU. Patres of Love ale mají hodně zajímavý team comp a hodně agresivní, představ si ten náskok právě proti kompozici, co má dva marksmeny, od Rengara, od Kaisi a od Akali. To je hodně nepříjemná kompozice právě proti backline týmu ESUBY, kdy pro ně může pracovat hodně Xin, může pro ně ale pracovat Brom, takže je tam i ta defenzíva. Zase na druhou stranu, ta agrese od Patres of Love, která může přijít, a ten snowball těch asasínů, protože tam máš dva asasíny a potom tam máš Kaisu, která taky funguje jako marksman lomeno asasín, tak to bude velký a já se dost těším, co nám Patres of Love na téhle kompozici předvedou, protože tady, jestli získají výhodu, tak to se opravdu povalí jako lavina. Jo, přesně tak, jak říkáš, tam jsou hodně mobilní picky, ať už ten Rengar, nebo právě Akali, kdyby tam byl jeden z nich, tak si myslím, že opravdu ta ESUBA kompozice může fungovat daleko jednodušeji, protože se zaměříš jenom na toho jednoho hráče, který půjde dopředu, který bude tím tou hrozbou, která by mohla zničit tvoje kerička. Takhle tam máš ty hrozby dvě a ve chvíli, kdy právě třeba Braum bude muset všechnu svoji pozornost věnovat tomu, aby zachránil svého marksmana, tak Korky bude strašně, řekněme, křehký a bude to mít těžký, aby v teamfightech něco udělal, protože Korky potřebuje relativně dost času, potřebuje být v tom fightu opravdu přítomen a hitovat prostě ty jednotlivé targety. Takže tam si myslím, že to bude stát opravdu na té samotné exekuci obou dvou hráčů, jak na tak právě Viziho, jak oni dva se s tím popasují, jak dokáží reagovat právě na tyhle ty dva asasíny. Určitě, uvidíme. Jako mají tools na escape, mají fejka, mají Fuka, který jsou připraveni na to je bránit právě od agresivních asasinů týmu Patres of Love. No a zajímá mě, jak bude fungovat Renekton, protože to je taky pick, který moc často nevídáme, nebo jako vídáme ho, ale není to úplně pick, který je na české scéně nějak extrémně oblíbený. A jako frontlinka, stabilní, silná linka, taky v pohodě proti Akali. To bude Vorenix mít zase docela na pohodu díky tomu sustainu, který má, díky tomu trade potenciálu, slice, dice, heal, pryč. Takže tam to bude fungovat docela dobře. No a kam půjde agrese obou junglerů? Můžeme si všimnout, že Fuk pathuje směrem do topu, takže tam se dost pravděpodobně potká brzy právě s Rengarem, protože Valerian by taky měl směřovat teď do té horní strany mapy. A tu 2v2 by asi měl mít Xin společně s Renektonem proti Rengarovi a Akali v téhle brzké fázi hry silnější. A je otázka, jestli toho Valerian vědom a jestli se rozhodne spíše gardit svého top lanera, než o nějakou agresi, protože ta linka se bude teď pushovat směrem Cekutkovi, takže tam je otevřená možnost pro dive od Fuka, který by měl mít Renekton i Xin. Už takhle brzo velmi silný. No a já bych se tomu vůbec nedivil, protože tady vezme ESUBA navíc i Kraba a může dál pokračovat prioritizaci top lane.
No, hlavně pozor na to, aby tam nepřišel i Valerian, protože ten taky byl na horní straně mapy, nyní ale míří na spodní část. A Fukne tady má ideální možnost uplatnit svoje síly na top lane. Tentokrát ale Cekutka není ani zdaleka tolik nahitovaný. A ten dive by bylo o to těžší zkrátka nějak realizovat. Je vidět, že Cekutka na tohle je připraven, že ví, jak by měl teďka se pozicovat, jestli vědomí toho, že by tam mohl přijít právě jungler Esuby a pořádně ho potrápit. To se tedy neděje. A Esuba nyní se musí stáhnout, musí znovu přehodnotit ty svoje priority a uvidíme, jestli ten první fight přijde třeba až u toho draka. Mm-hmm. Dost pravděpodobně, myslím si, že se dočkáme toho prvního fightu právě až tam. Leda, že by to rozbil Valerian už teď třeba s ultimátkou, ale přemýšlím, jaký on má cíle. Vorenix toho jen tak nezabiješ, protože ten už navíc má Dominus, takže ten už se toho dmu asi dokáže ubránit, tam ten burst nebude stačit. Valerian ale vypadá, jako by to chtěl zkusit a tady hledá vizi, není spatřený. Jo, tak on toho ve skutečnosti bude náskok právě na Vorenixe. Jak moc je z toho Vorenix vědom? Tady už čekáme možná jenom na ten Slice and Dice od Valeriana, aby mohli dopředu. Tady je Slice, ještě je tam Ready Dice, ten jde teď zpátky a Valerian skáče dopředu a je to First Blood. Navíc si z Destiny od týmu Patres of Love. Krásný využití globálních ultimátek, skvělá Destiny od Twisted Fate a Valerian si počkal na perfektní chvíli. Možná až moc zdrojů, ale fungovalo to. Patres of Love získávají First Blood, získávají tempo v této hře. A to je hodně důležité pro to, aby jejich kompozice fungovala. Jakmile by se třeba Esuba zase dostala do té výhody v early game, tak by se jim s těmi asasíny, i s těmi asasíny, dálo proti kompozici Esuby hodně těžko. Teď to ale vypadá, že mají nakročeno o dost lépe než v té první hře. A před tím prvním drakem budou o něco málo silnější, ale vidíme, že Esubáci díky té farmě na tom nejsou až tak špatně. Nebylo to ten 1000 goldů, který většinou potom v Frostbladu vidíme. Každopádně hodně toho teďka bude scházet, nebude tam pravděpodobně ještě ultimátka, minimálně na spawn toho samotného draka od Rengara, od Cekutky, od Adua, takže tam si na to musí dát Patres of Love pozor, aby nepřecenili své síly. Rozhodně, protože Esuba už je tady připravená. Valerian, level 7, silný Rengar, navíc First Bloodem, Esuba, ale začíná draka. Tady je ten tlak na objektivy, který funguje. Destiny není připravená, tady mají hráči Patres of Love horší přístup. Fake používá ultimátku, pro koho půjde ten drak. Je to nakonec Esuba, dobrá package od Nea, jde dopředu, co Flash, ten se dostává do dobré pozice a jde dopředu, tahle Kai'Sa, to může vystřílet, wow. Ale šel až moc hluboko, dostal exhaust a zemřel, ale dva hráči Esuby už stihli padnout. Patres of Love ztratili pouze Flashe. Takže Patres of Love vyhrávají teamfight. Ten gold teď ještě není tak velký, není to ani litr. A první drak, Mountain, jde pro Esubu a ten Mountain bude strašně důležitý v těch úvodních šarvátkách. Jednoznačně, tohle to Esubě pomůže. A i přesto, že tam chyběly nějaké důležité spely pro tým Patres of Love, tak jim to nakonec navadilo, protože Esuba byla dost nahitovaná, vlastně nechala tam fejka, aby zonoval zbytek týmu Patres of Love od toho Drake Pitu. To se mu povedlo, ale sám za to zaplatil životem, potom Esuba byla ve čtyřech, takže se musela dát na úprk. Ale pro ně to není žádná tragédie, jak říkáš, ten rozdíl zatím není velký, zatím vidíme opravdu relativně vyrovnanou hru. A teďka možná ne, bude v problémech. Pogo ale netrefuje svoji bublinu a i kdyby tam přišel follow-up od jeho týmu, tak by to nakonec nestačilo. Každopádně Patres of Love teďka ubírají svoji pozornost k Rift Heraldovi a vzhledem k tomu jsou tady prakticky v pěti, protože Adu už přišel na midlane, tak Esuba nebude ten objective contestit a naopak chce pushovat botlane. A to je dost dobrý take od Patres of Love, protože Herald ten ti pomůže goldově, ten ti pomůže i co se týče otevření té mapy, takže map kontroly a to je taky pro early game a hlavně pro ten snowball extrémně důležitý objektiv, který se teď podařilo Patres of Love vzít. Esuba ta teď krouží kolem botu, padly tam nějaký pláty, padl tam nějaký push. A teď mě zajímá tato plane. Tam je totiž Cekutka momentálně v lehkým leadu, má už to Hunting Guys, takže teďka od Cekutky může být Vorenix trošku pod tlakem, i když ten matchup byl asi lepší, ale v této fázi hry už se to začne pomalu vyrovnávat. Dopředu, ale zase chce jít Valerian, ten má připravený on the hunt, ten do toho může skočit.
No ale vypadá to, že to chce vzít radši přes keř, zatím nemá range. Vornix jakoby to tušil. Vornix. Hlavně hraje to, jak se hraje kompetitivní League of Legends. Prostě ty má junglera na botu, takže na to pusy musíš dávat pozor, musí se stáhnout. Tam má přijít ta crossmap play od enemy junglera, takže tvým úkolem je nezemřít, protože na botu zatím pracuje, fukne. Získá Esuba, tento kill na Flexovi, Flex stále žije. Mezitím právě Esuba padá, ale fukne, tohle trefila, wow. Zabí prvního hráče. Další kill, padá taky, tady ještě k tomu ne a má svůj flash. Ale nakonec nejde úplně agresivně dopředu. Esuba získává dva killy, tohle je strašně důležitý pro vývoj hry. No a Goldeat je zase na straně modré krve, která teď hraje na příhodné modré straně. No a skutečně tohle je otočení tempa, protože teď jsou to právě Esubáci, kteří mají, dejme tomu, rychlejší nástup do té 8. minuty. No a co já bych chtěl vyzvinout, tak je to ještě jednou, ta trpělivost Varenixe, protože ve chvíli, co by se vytáhnul, tak by na něj skočil Valerian, byl by to pravděpodobně kill a hlavně tam byl ten Rift Herald. To by, bych řekl, že bylo dost vyrovnaný, že by to určitě nebyla teďka Esuba, která by vedla na Goldy, že by tam přišli Frostbreak Goldy klidně na této plane, ale tím, že právě Varenix zůstal trpělivě, tak dal svému týmu možnost právě využít té 4v3 situace. Esubáci, i přesto, že to bylo dost těsný, tak tam pozbírali právě ty důležité killy, dotáhli se na potres oslav a právě teď jsou oni tím týmem, který aktuálně vede, Seci už se nám směje v backstage. A Esuba je opravdu na dobré cestě, aby pokračovala v té dominanci, kterou nastolila v první hře. Teďka je to o něco pomalejší, pořád si myslím, že je to dost vyrovnaný, zvlášť v poměru na to, nebo v ohledu na to, jaké byly ty hry předtím. No a aby toho nebylo málo, tak Patres of Love mě okamžitě zaskakují, protože získávají kill na midlane. Valerian použil dobrý on the hunt a Nea tak trošku nerespektoval hlavně pozici jeho oponentů a to, že si stále musíš dávat pozor na Adua, ačkoliv ten Twisted Fate nemá damage, ale ta utilita, ten stun bude vždycky stačit, když se k tomu přidá Rengar, takže tady se Adu vytáhl. Za mě trošku nesmyslně a zvlášť v blbým timingu, protože tady přichází drak, sekutka, chce získat další odchyt a další odchyt na fejka, to bude, tady navíc skvělá Tidal Wave, no a rychlý kill jdou pro Patres of Love, fukne, skáče 1v5, to je pozdě, tam měl jít dřív, ale stále přežívá, kdo tam ale nepřežívá je Flex, nakonec fukne, stejně padá, co ne a zabije Flexe, je to tak, ale teď je tady opuštěný v tom pitu, všimne si toho tým Patres of Love. No, on by si to rád všiml, ale Cekutka je taky low na životech, takže tohle se Esubě ještě podařilo nějakým způsobem mitigovat. Ale není to úplně ono, co se týče modré krve na druhé straně, Patres of Love získávají dobré odchyty. Dobře skáčou do toho chokepointu, kdy ví, že Pogo tam získá se svojí vlnou neskutečnou value. Tam si Esuba naběhla do té vlny a skvěle to Patres of Love našli Valeria na tom Rengarovi. Zatím hraje opravdu skvělé představení. Esuba ale začíná toho draka a zrovna teď tam skončila vize pro Patres of Love a sleduj, Flex je ve své bázi, tam nestíhne dorotovat. No, přichází, teďka fukne, teď tam ready bude, a jdeme do fighti znovu. Jdeme fightit, dromová ultimátka, drag jde pro Esubu, Cekutka je tam nebezpečně ve svým šraudu, ale je tam proti pěti a teď je naskočený, Cekutka umírá, jeho tým se na ně nedostane a máme tady i Ocean Drakea pro Esuba za 15 sekund se nám tam spawnuje Baron. David Hadal vypuštěn na botlane, takže teoreticky by Patres of Love mohli se pokusit o nějaký push skrz právě tu spodní linku, ale vzhledem k tomu, že Esuba je aktuálně ve 4 hráčích na midlane, tak tohle to musí bránit. Ta věž už padne, ale určitě nechceš přijít o celou bázi. Každopádně mám z této hry hodně dobrý pocit, Esuba sice v mírném vedení, jsou tam nějaký 2000, jsou tam ty dva draci, ale pořád to vypadá, že Patres of Love jsou ve hře, že pokud se tam opravdu dokáží sladit, pokud se dokáží synchronizovat natolik, aby šli do těch engageů ve stejný moment, z ideální pozice, tak pořád ty fighty můžou být hodně nebezpeční, vzhledem té kombinaci Rengar plus Akali, ani jeden z těchto dvou šampionů na tom není vůbec špatně, spíš naopak. Jsou právě těmi hráči, kterým se asi nejvíc daří společně s Korkin, s Twisted Fate'em, pardon. A proto si Esuba musí dávat neustále pozor, teďka určitě nesmí podcenit tuhle tu dvojici. Adu, ten jde dopředu se svojí zlatou kartu a tohle je neskutečně rychlé vybrstěný Vizi. Tam si vůbec nedal pozor na tento choke point a na to, že Adu měl připravený Hextech Protobelt a našel ho. No, tak tohle jsou ty odchyty, který se stále Patres of Love daří. A tahle hra je fakt hrozně daleko od toho, aby byla over. Prostě tam máme vyrovnáno, ta kompozice Patres of Love stále nabízí odchyty. Na topu ale máme odchyt i od týmu Esobin, že Patres of Love na to odpovídají. Jsou to ve čtyřech, ale Vorenix tankuje strašně moc damage se svým Dominusem. Pokračuje dál, Slice, Heal, ale nestihla Valerian. Ho těsně zabíjí.
Nakonec tady v tomhle dílu dokumentu o přírodě National Geographic, tenhle lev nebo tiger nebo co to je za kombinaci, zabil krokodýla. Což mimochodem jde, já jsem viděl nějaký dokument, kde tiger zabil krokodýla. Jo. Je to ústý, ne? Bych rád viděl, to mi potom pošli. Ne, že by mi tady tahle verze Wild Driftu nestačila, ale budu hodně zajímavý. Každopádně Patrice a Fluff se tak trošku dostávají zpátky do hry. Na druhou stranu Esuba pushuje ty věže, což je důležitý, protože jim to dává ty goldy, který třeba trošku ztrácí těmi odevzdanými killy. I přesto ale pořád vidíme, že Esuba je tím týmem, který řídí tempo hry, protože 3500 gold lead, i přesto, že si prohrál teďka pár těch minišarvátek, ne úplně velkým rozdílem, ale vidíme to na killech, tak to je jednoznačně dobrá známka toho, že právě Esuba řídí aktuálně to tempo, že jsou si vědomi, kdy mají dopředu. Občas to někdy přeženou, ale očividně se jim to zatím vyplací, protože dva draci a 4000 gold lead mluví sám za sebe. I přesto Patrice a Fluff pořád ve hře jsou a hodně může napovědět třeba ten další drak, protože Infernal Drake určitě to bude drak, který Patrice a Fluff nebudou chtít pouštět, vzhledem k tomu, že pořád tam mají ty tooly, tak bych se vůbec nedivil, kdyby tenhle ten objektiv kontestili. Esuba ale začíná tancovat kolem barona. Esuba tady má mnohem lepší pozici na řece, má získaný okraba a má i prio a pušující se linku na topu, takže Esuba má všechno potřebný. Navíc teď ještě Esubáci, aby měli kompletní kontrolu, tak si velice dobře šli fixnout linku i na mid, dobrá práce, ale resetujeme spíš z toho důvodu, že si myslím, že Esuba stále ještě bude preferovat toho draka. Přece jenom ten baron možná ještě pořád flip, ještě to pořád není 100%, když se mu těch draků daří, tak to funguje. Máme tam gold lead, který je na 14. minutu ještě podle mě docela v pohodě, ty 4000 goldů. Jakoby je to už jeden item, ale Patrice a Fluff stále ještě mají možnosti, jak se do té hry zpátky dostat. Esuba je zatím předává hlavně na makro. Objekty vypadají pro Esubu, máš tam dva draky, máš tam tři turety, lepší rotace a lepší kontrola mapy. Infernal Drake se spawnul a sleduj. Esuba už je ready, už toho draka dělá a tohle snad Patrice a Fluff ani nestihnou. No a jsou tady v pěti, tohle bude fight. To nestíhají, Valerian jde dopředu. No a jakmile Valerian ze svého Rengara s ultimátkou nic nezabije, tak pak už Esuba bude dominovat. Tohle jsou dva killy pro ně, Cekutka se alespoň tradenul, takže jeden kill jde i pro Patrice of Love. Ale Esuba z toho vyšla mnohem lépe. Třetí drak, ty bonusy se jenom kupí na stranu modrého týmu. No a teď to bude Baron, protože Patrice of Love jsou bez svého junglera a bez Cekutky a bez té Akali to prostě fungovat nebude. Tohle je dost možná rozhodující moment této hry, protože když Nea měl zůstat vzadu, tak on si zvolil pravý opak se svojí peky, šel rychle dopředu, odříznul zbytek týmu Patrice of Love od té dvojice Cekutka plus Valerian a tihle ti dva hráči šli strašně rychle dolů, proto Patrice of Love ani je nemohli followovat, protože by to byla jasná smrt pro hned trojici dalších hráčů. A Esuba tady předvádí, že opravdu chce si dojít do toho finále. Teďka ukazují úplně jinou hru, než jsme třeba viděli včera proti Stopwatch. Očividně draft team hodně sedí a opravdu to vypadá hodně, ale hodně zajímavě. Patrice of Love ku podivu pořád vedou o jeden kill, ale tři draci, vedení o tři věže, to mluví samo za sebe. Suba opravdu teďka je v té komfortní pozici, v té pozici, ve které chce být. A Valerian tady možná trošku předčasně použil tu ultimátku, ale vytlačil Valeriana z té jungle. Jo, a Esuba chce hlavně hrát na ten tlak a hlavně na to, aby se nemohli Patrice of Love už svobodně pohybovat po té jungle, po té mapě. Tohle je dobrá imidža, Patrice of Love. Tohle by fungovalo strašně pěkně, kdyby ale na jejich straně byl damage a nějaký konstantnější DPS. Skvěle to tam rozdal Adu, krásná tady levejt od Poga, jenže Esuba už je momentálně až moc silná, ten gold lead se po dalších věžích bude blížit 10 000. Esuba v trošku pomalejší hře a v rozhodně vyrovnanějším začátku už dovede tuto hru nejspíš do úspěšného konce, protože podívej se na ten damage, na ten poke, ale zase Adu, ten to nechce nechat jen tak a za svého Twisted Fate hraje opravdu skvěle, ty červené karty výrazně štípou. No a tady se dost daleko nechává chytit jungler týmu Esuby, ale přežívá Fuk na poslední chvíli jeho ultimátkou, zachrání svůj život, Flash umírá, obrovský damage od Korkyho, co Adu dostane se do bezpečí přes ty rakety, nakonec to vypadá, že jo, inhibitor turret padá i na botu, stejně tak jako padl už na midu, tam se valí super creepy, ale Esuba si ještě resetne, ještě se nakoupí, využije tu výhodu, 11 000 goldů, Adu našel dobrý odchyt, no, pak ale platí životem, Pogo, ten je hrozně low, Valinan taky a hlavně tam stihli dojít ty creepy, Esuba vede 2-0 a má 3 matchboly k postupu do finále.
Další dominantní hra, i když v dost pomalejším tempu, tak Esuba, no, možná tohle ještě více právě ukazuje její kvality, protože i přesto, že to nebyl ten klasický snowball, tak postupem času tu svoji výhodu zvyšovali a zvyšovali, i přesto, že Patrice of Love tam měli několik pěkných momentů, kdy opravdu se jim dařilo vyhrávat ty šarvátky, tak Esuba vždycky byla v pravý čas na pravém místě, dobře si nastavovala vlny a díky tomu získala právě ty první tři věže, které jí dopomohly k tomu velkému gold leadu a udělali z té vyrovnané hry o dost jednodušší vlastně pro Esubu. Patrice of Love tady začalo jo něco lépe než tu první hru, takže možná se dočkáme ve třetí hře už velmi vyrovnané hry až třeba do konce, či možná ještě Patrice of Love dokáží tohle to nějakým způsobem zdramatizovat, ale co by bylo to, aby to dokázali, protože Esuba je vidět, že do dnešního dne nastoupila ve velké formě a potvrzuje to, že je aktuálně nejlepším týmem teda na české scéně, ještě vedle Stopwatch, to jo, ještě uvidíme, jestli na ně dnes narazí, ale určitě ještě nezahazujme Patrice of Love. Samozřejmě Patrice of Love hodně asi doplácí na to, že měli až příliš lehkou tu cestu do té top 4, že opravdu nebyly zkoušení a Esuba ta si vzala jenom to dobrý z duelu ze Stopwatch a strašně se poučila to tempo, co dneska drží a nastavuje celkově kompaktní oproti včerejšku, kdy se trošku zdálo, jako by byli kluci opaření, jako by byli bez komunikace, jako by tu hru ukončovali už v hlavě po té čtvrté minutě, tak tady jde vidět úplně jiný styl hry a úplně jiná i ta mentální stránka a ta mentální dominance. A já samozřejmě ještě nechci Patrice of Love zahazovat, já bych moc rád viděl třeba sérii, co by šla do 5 her, seci by to možná zaplatil infarktem, ale já bych si to dost užil. Každopádně já bych hrozně chtěl vidět ten finálový duel proti Stopwatch. Nad mi to Patrice of Love odpustí, ale ta forma jejich dnešní zatím není přesvědčivá. Jestli to bude 3-0, tak ta Esuba bude zaslouženě. A chci vidět, jak moc se poučili a jak uspějí právě proti těm zahraničním hvězdám na české scéně Cloudimu a Cyrexovi. To by pro mě byl obrovský highlight mid-seasonu a myslím si, že si to možná přeje každý nezaujatý fanoušek. No uvidíme, jestli Ekovi nepřekvapí ještě. Samozřejmě. Já tady říkám jenom svoje preference, ale já říkám, ať je každá série vyrovnaná, ať postoupí ten lepší, ale zase na druhou stranu takový velký lákadlo, jako finále Stopwatch Esuba. To je prostě, to je jako v lolku Sinner s Esuba už poslední dobou. Jsme tady zmiňovali už v tom předchozím vlastně pauzou mezi tím první a druhou hrou, no první a druhou mapou, jak se říká ve Wild Riftu. A zmiňovali jsme to, že tohleto vlastně je taková větší zkouška opravdu na mid-seasonu pro Patrice of Love a vlastně taková ta větší zkouška s těmi důležitými i boji vlastně od Patrice of Love. Ono navíc taky může hrát možná roli, my jsme se tady o tom bavili teďka v pauze se srdcím, že Patrice of Love slova by chtěli urvat 100%, ne, že jiný tým by nechtěl v mid-seasonu ten slot, ale Patrice of Love díky tomu, že měnili hráče, tak jim odpadlo několik bodů právě do tabulky, takže to asi může na ně vytvářet tlak, pánové. Tak určitě to možný je. Já bych od Patrice of Love třeba rád viděl, aby více vlastně hráli okolo jedné linky. Na začátku jsme viděli skvělý play na top lane, kdy vlastně tam dali tři ultimátky, tři hráči vlastně zamířili na top lane, chtěli snowballovat Cekutku a právě Cekutka společně ještě s Flexem na bot lane, podle mě včera možná tím, že hráli proti slabším soupeřům, tak vynikli o dost víc. Viděl jsem je jako opravdu velké kandidáty třeba na neoficiální MVP po tom turnaji, ale dneska proti Esubě nejsou absolutně vidět. Cekutka samozřejmě to docela schytával v té první hře, tohleté to měl dost složitý, protože tam na něj vždycky čekal Bram, vždycky tam na něj čekal Xin a neměl úplně jednoduchý třeba se dostat do té backlinky, ale Flex vlastně ten okolo botlane obecně se tady v této sérii zatím skoro nehraje, dejme tomu, a Flex podle mě na to dost trpí, protože té sérii proti Ironic Outlaws tak vypadal opravdu skvěle, hodně se mi líbil, třeba jeho Lucian, kterého dostal v první hře, ale tím, že se nedostává třeba do té výhody, tak potom třeba si není tolik jistý, není úplně si tak nevěří třeba svým schopnostem na to, aby se pustil do tří hráčů dopředu, aby tam ukázal svoje mechaniky a to podle mě Patrice of Love zatím trošku stráží, minimálně v těch teamfightech. Se zeptám takovou netradiční otázku, protože máme ještě čas. Mě by zajímalo, jste taky Wild Rift určitě zkoušeli oba na mobilu, tak hraje tady roli něco třeba, že se hráčům
potí ruce, kloužou ty, to ovládání, tam může to hrát roli. Je to problém oproti hraní klasicky na klávesnici a myši? Rozhodně. Jako pro mě to nepřekonatelný problém často. Já právě hrozně oceňuju, jak na tu hru koukám a vím, jak je to pro mě struggle. A nejen těma klouzejícíma prstama, ale tím, jak jsem jako gramlavej a jak je to prostě... To je fakt těžší než hraní na komplu za mě. A právě to je takový zajímavý, že jak je to podobně s tím lolkem, tak když člověk kouká na to lolko a někdo tam předvádí skvělý pleje a hraje fakt dobře, tak člověk ví, co za tím stojí prostě a uvědomuje si, že jo, tak ten je lepší, protože prostě rychleji kliká, rychleji hraje s tou myší, ale člověk se dokáže představit, co tam dělá. Já ale nechápu, jak tam hází ty komba prostě s těma složitýma čempionama na tom mobilu. Já tomu prostě nerozumím. Proto hraju Singera taky, to je to jediný vysvětlení. Ty proky. Já jako úplně přesně souhlasím s Davkonem, protože ale já když třeba hraju Wild Rift, tak právě třeba jako vůbec flashnout na nějaký na nějaký engage, jako dost často je problém, protože v LoLku prostě jenom zmáčkneš F-ko a hnedka seš pryč, ale ve Wild Driftu je prostě ten ten posun tím palcem, prostě než tam dostaneš, než ty namíříš ten směr, který chceš, tak jako je to o dost složitější, nebo aspoň pro mě, a jako strašný klobouk dolů pro hráče, kteří se tady na Beat Seasonu ukazují, protože ty mechaniky jsou dost často srovnatelné vlastně s League of Legends, i když je to podle mě, souhlasím s Davkounem, že to je jako o dost jiný, a o dost podle mě složitější právě reagovat na tom mobilu. A to ještě o tom flashi, jak jsi mluvil, tak ten se tady nabíjí asi několikrát rychleji než v klasickém lolku, takže ho musíš umět používat pořádně. No ale pauza se nám trošku protahuje, týmy samozřejmě už jde o nervóznější boje, takže my si teďka dáme krátkou reklamní pauzu, nikam neodcházejte, Samsung Mid-Season pokračuje bojem versus eSuba versus Patres of Love i za malou chvíli. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart.
Vítejte zpět, Wild Riftoví přátelé. Samsung Midseason ve hře Wild Rift pokračuje, a to konkrétně prvním semifinále Esuba versus Patres of Love. Esuba v prvních dvou mapách ukázala svoji sílu, svoji přípravu, velmi kvalitní od jejich trenéra, samozřejmě Seciho, který se tady zanedlouho také objeví. No a pánové, dokáží to Patres of Love ještě zdramatizovat? Ne. Chceš krátkou nebo dlouhou verzi? Tak pojďme na pick ban fázi. Bylo by to hodně šokující. Já si myslím, že podle těch dvou výkonů už to Patres of Love nezvládnou. Esuba má momentum, Esuba má tempo, v obou hrách byla jasně silnější. I v té druhé hře, kdy Patres of Love na tom mohli být lépe, kdy Patres of Love mohli využít tu jídlí výhodu, taky nevyužili. Esuba to zvládla vrátit zpátky pro sebe a já věřím, že to modrá krev dotáhne do finále. A věřím, že to bude opravdu 3-0, ačkoliv já jsem fanoušek těch dlouhých napínavých sérií a nebudu s tím úplně spokojený. Každopádně myslím si, že to je asi jako za sebe... Vyčerpávající odpověď. Jo, vyčerpávající odpověď za prvé, ale za druhé přemýšlím, jak to ještě víš jako prodloužit. No to můžeš prodloužit hnedka tady při pikování čempů, jestli ti hráči udělají radost a opět připraví nějaký ten překvapivý pik. To se dozvíme už za malou chvíli. Patres of Love versus Esuba pokračuje třetí mapou. To je za mě za sebe jakoby takhle jasně daný, že to takhle nebude. Děkujeme. Hele, Singet Open, takže jako třeba ti někdo udělá radost, ale jako zatím to tam necítí úplně ti hráči. Ne, zatím mi málo dělají radost. Myslíš, že jako radost. Bys mohl poprosit třeba Nemsecio, aby napsal Varenixovi, prosím tě, teďka už udělají Davkony mu radost, nevadí, když jednou prohrajem, co? No tak hlavně se si nezakástí, jestli tam nebude ten Singet v týhle hře, že jo? Jako povalí dom, že jo? Na co asi, že šetřej na finále, že jo, subáci? Hele, doufám, každopádně už pikujeme, už máme zabanováno. Valerian si došel pro Camille, preferovaný pick v této sérii Lucian. Nami opět to, co Patres of Love mají na komfortu, tak proto jdou. Tentokrát Varenix bude na Akali, Anea bude na Galiovi na botu, Korky s Rakanem, hodně populární, hodně pikovaná, preferovaná botlinka. Co Adu, co se Kutka? Dianu tu jsme ještě dnes neviděli, Renekton aby jsme viděli po druhé za sebou. Tahle kompozice pro Patres of Love je taky hodně midgame orientovaná, hodně do těch skirmishů, mně se to líbí. Je důležitý právě, když takhle prohráváš a takhle brzy ve hře získáváš tu nevýhodu, tak napikovat něco, co bude právě silný u těch prvních potyček, jako je ten první drak, a to si myslím, že se Patres of Love povedlo perfektně. Na druhé straně Esuba, co se týče Korky, Akali, dobrý a stabilní AP damage, co se týče Galia, dobrá utilita, co se týče Rakana, skvělá ofenziva i defenziva, a co se týče Xina, tak jeden z nejsilnějších junglerů. Já si myslím, že oba týmy mají napikovaný perfektně, mají napikovaný do svých komfortů i do svých priorit a myslím si, že tentokrát by nás čeká, mohla čekat o něco vyrovnanější hra. Největším klíčem k tomu bude, aby Patres of Love zvládli právě tu potyčku o prvního draka, protože tam se to většinou pro ně všechno boří. No, když bych měl být upřímný, tak se mi hodně líbí kompozice Esuby. Jsou tam ty klasické, hodně silné piky, které vydáme docela často v průběhu Samsung Midseason turnaje. A na druhé straně ale jsou tam věci, které můžou teoreticky rozbít tu sílu Esuby, tu dominanci, kterou zatím vydáme. Já jsem hodně zvědavý právě na flexe s Lucianem. V té první hře to úplně nevyšlo, nefungovalo to asi tak, jak by si Patres of Love přáli. Ta minulá hra ale byla dost vyrovnanější, takže by tam Flex teoreticky mohl třeba ukázat více ty svoje schopnosti. A teďka doufám, že Patres of Love ještě potrápí, že právě Flex bude vidět, protože se mi opravdu včera hodně líbil. Dneska má o dost těžší zatím ten jeho čas ve hře. A neřekl bych, že se mu úplně daří, samozřejmě nikdo z Patres of Love nezáří tolik jako včera. Hraješ proti Esubě, takže vždycky to je o dost složitější samozřejmě, ale Valerian má svojí Camille, má našlápnuto k tomu, aby ukazoval ty výkony, co včera, takže jsem zvědav na to, jestli právě on využije sílu toho šampiona. Samozřejmě s Dianou, pokud Camille s Dianou ti naskočí na hlavu, třeba na Vizio, třeba na Varenixe, tak ho můžou strašně rychle smazat a to Esuba musí respektovat. Patres of Love naopak by chtěli podle mě přesně tohoto docílit, protože potom ten 4v5 fight se vyhrává o dost jednodušeji. Jakoby kdo jiný by to měl být než Valerian, kdo step upne pro svůj tým a posune ho dál do série. Ty si proky tohle hráče prostě musíš pamatovat, my ho hypujeme od úplně toho prvního měsíčního finále, kdy Valerian stabilní hráč, stabilní výkony a myslím si, že on má rozhodně potenciál
potahat svůj tým, jenomže Patrice of Love tomu musí jít naproti jako celek. Tady to jeden hráč prostě nevytrhne, pokud nehraje Singera. Tak, pokračujeme v těch potičkách, tentokrát na botu Flash. Dostal zainiciováno a dostal nějaký damage, Esuba má Prajo, takže se to posouvá dál a dál. Na topu tentokrát bude mít Prajo především Cekutka v té early game, protože to je právě on, který má Renektona pro sebe napikovanýho a který teda pushuje a posouvá tuhle linku dál. No a dívej se na to, už je tady připravený fuk. Velice v dobrém momentu, velice v dobré chvíli, dobrý timing, ale Cekutka, ten přesně když se tam fuk už objevoval, tak šel zpátky. Ale to je důležitý, i tahle prezence, protože teď si to může to plně Esuby pěkně připravit. Tady je fuk, ale naskočený 1v3, musí do fleše, jenomže fleše mají hráči Patrice of Love a First Blood padá pro koho jiného, než právě pro Valeriana. No a tohle je skvělý start pro Patrice of Love, zvlášť když Valerian bude tím hráčem, který bude snowballovat tuto tu hru. Tak viděli, co dokázal předvést včera. Jakmile se s Kamil dostal na pár kilů, tak tam neskutečně řádil proti všem soupeřům, proti kterým si vlastně dovolil jít. No a tohle je dobrý start pro Patrice of Love. Ještě vidíme, že ta výhoda oproti té minulé hře, kdy taky Patrice of Love získal Frostbat, tak tentokrát tam ta tisícovka je. Varenix tam víc zatlačený. Na jeho lince Cekutka už se cítí ve formě, má ultimátku ready. Varenix tam měl ten level disadvantage, takže i Cekutka tady tlačí na svého oponenta. Nia tam nebyl dostatečně včas, aby pomohl svému junglerovi, proto teď Patrice of Love budou v mírné výhodě, vidíme, že už tlačí právě Cekutka na tu tier 1 věž. Valerian tady byl připraven hrozit nějakým divem nakonec, ale půjde jenom pravděpodobně do recallu, nebo že by si tady počíhali na dalšího hráče Suby. To by klidně mohli, teďka vidíme, že to tak skutečně na topu je, kdy Valerian chce chytit Vorenixe, ten požívá velice dobrou perfect execution a potom se dostává flashem do bezpečí. Ten escape vyšel. Patrice of Love ale půjdou ve výhodě do toho fightu o prvního draka, to jsme viděli už minulou hru. A já docela věřím, že tu kompozici, kterou právě mají, takže bude lepší kompozicí pro ten skrmiš u toho draka. Můžu si to zkusit potvrdit a může mi třeba Seci z toho gauče zakývat, jestli to tak bude, do toho skrmiše. Protože přece jenom k ultimatům, s tím prostorem, co tam vytvoří Renekton, s těma ultimátkama, co má Nami, Diana, jakoby fungovat by to teoreticky mělo alespoň za mě lépe. Takže uvidíme. No, každopádně Patrice of Love to teď nebudou chtít pokazit, protože tam se to právě může zase přelít na stranu Esuby za 20 sekund. Tady máme ty objektivy, máme tady reset pro itemy, co si radši nakoupí. Bohužel pro Patrice of Love tam na Dianě ještě možná nebude Roll of Ages, ale už by tam měla, už ano, podle goldu už tam bude, takže bude tam Roll of Ages, takže první itemy budou přicházet na Camille Sheen, takže alespoň nějaký agresivní item. Jinak právě ten Roll of Ages je jediný kompletizovaný item, který tam teda vidíme. Na straně Esuby po tom resetu je toho málo, je tam jenom Scepter pro Vizyho, ale není, a je tam ještě ta rotka pro Nea, ok, takže tam jsou teda dva itemy. Dobře, tak itemově to bude vypadat lépe pro Esubu, která si to teďka přečte, bude to teď tušit a může se posunout tomu drakovi. A Patrice of Love, už to tam chtějí chystat. Jako teď řečí čísel a matematicky by to s těmi itemy měla možná vyhrát i Esuba. No a Varenix dopředu. Jdeme okamžitě dopředu, naskočení Varenixe, ale skvělá odpověď od Poga, skvělá vlna, ale tahle ultimátka Oxyna je ještě lepší a fukne. Tam orodil všechny hráče týmu Patrice of Love. Adu je na to low životy, Pogo taky, Valerian taky, no a je to tak. Esuba to přesto zvládla, i přes tu kompozici, kterou měli Patrice of Love možná využít lépe. Fake teďka problémy, jenomže se stavuje zpátky k svému týmu a je to další kill pro Esubu. Tam je první drak, Timmy Infernal a tedy boost k damage skutečně půjde pro Esubu a zase se ta hra překlápí na stranu české momentální jedničky, soudě dle toho postupu do top 16 v Evropě. No, draky je Esuby. Teďka můžou rotovat k tomu Rift Heraldovi, zatím to tak nevypadá, protože hráči Patrice of Love už jsou připravení. Pořád na goldy, je to vyrovnané, ten drak samozřejmě trošku pomůže, ale nic pod pro Patrice of Love není zatím ztraceno. Adu tam chtěl zachránit celou situaci, bohužel se mu to nepodařilo a proto Esuba teďka je zpět a bude určitě hrozit čím dál víc. Šli do resetu hráči Esuby a proto tam určitě bude call na to kontestit tohoto Rift Heralda. Prvním týmem, který ho ale začíná, jsou právě Patrice of Love, kteří jsou tady dokonce v pěti. Patrice of Love
jsou tady ready, ale jsou v pitu, dopředu chce jít fake, ale už se stahuje, tady je ta vlna, to je důležitý cooldown, tady teď Patrice of Love nemají, Esuba to agresivně naskakuje, získává Rift Heralda, co teď ten fight, Valerian jde dopředu, dobrá ultimátka, jde i od Diany, fukne, a dává hrozně moc damage, že teď už padají, tam je celou flash, úplně v klidu, double kill pro něj, ještě dash a triple kill pro Lušna, Patrice of Love, Esu Esubu. Tohle byl naprosto precizní teamfight od Patrice of Love. Oni byli tím týmem, který začal vůbec Rift Heralda. Toho, nakonec si se získala Esuba, ale ten fight, který přišel potom, tam byli Esubáci úplně staknutí v tom Baron Pitu, nebo Rift Herald Pitu. A nemohli s tím vůbec nic dělat. Patrice of Love tam měli spoustu damage, který dokázali ideálně replikovat. Hlavně tu pozici, kterou měl Flash, tam využil naprosto na maximum. 3-0-3 pro jeho Lušna. Dokončený další item, no a tohle je přesně to, co Patrice of Love chtěli, aby takhle přesně začali tu sérii, nebo takhle, aby začali tu rozhodující hru, protože pro ně to rozhodující hra může být. Teďka pokud vyhrají, tak můžou klidně otočit tu sérii, pokud tohle prohrajou, tak je to pro ně konec a budou hrát jenom v uvozovkách o třetí místo. Samozřejmě ten item ještě úplně dostavený není, ale určitě Flex teďka je možná vůbec nejsilnějším hráčem v této hře, minimálně se týče goldu. A víš, co hrálo roli právě v tom minulém teamfightu a víš, proč Patrice of Love takhle ejsnuli Esubu? Zase ty itemy. Před tím fightem Esuba totiž neresetovala, Patrice of Love jo, potom drakově, když prohrali ten fight, tak oni se vrátili se 4 hotovými itemy na straně Esuby, tam stále byly jenom 2 a to bylo hrozně málo. A Patrice of Love to z tohoto důvodu stihli vymlátit, tady to Esuba trošku podcenila s tím resetem, tohle bylo sice dobrý, ten golík tam měli, teď jde dopředu, fukne, jel odhozený, dostává velice dobrý hejsek ultimatum, no a Esuba začíná prohrávat další a další fighty, co Vizi, zkusí to otočit společně s Fakem, ne, a tohle je jenom odchyt na junglera týmu Esuby, fukne, je mrtvý. No, pokaždé, když se Esuby něco takového stane, když jsou právě odchycení, tak čekám, co vymyslí na zbytku mapy, ale tentokrát si to Patrice of Love dobře pohlídali a tohle zvládli, zkrátka získat další výhodu, Dejmkala, jdeme dál fightit, Flex tentokrát umírá právě na úkor Viziho. No a dost tučný shutdown si právě teď odnáší Marksman Esuby. Dost důležitý kill, pokud se chceš udržet s Patrice of Love pořád ve hře. A vypadá to, že Esuba už prohrává jenom o nějakých 1500 goldů. Tohle je pořád v pohodě. Vzhledem k tomu, že mají toho prvního draka, tak opravdu bude záležet znovu na té exekuci, znovu na tom, v jakém stavu vlastně přijdou oba dva týmy do toho dalšího fightu o draka, který se tam bude spawnovat za nějakých 25 sekund. Na to jsem opravdu zvědavý, protože Esuba už resetuje, už tam bude připravená. Navíc pouští a Rift Heralda na top, takže tlak teďka bude na Patrice of Love. Jo, máme to vyrovnaný teď ve hře prakticky, jako tenhle lead o tisícovku v 9. minutě fakt neznamená vůbec nic. Hlavní je koukat na ty itemy a koukat na jednotlivý power spiky čempionů, kdy momentálně už Esuba může úplně v klidu fightit, teď by ten fight za mě měl být naprosto vyrovnaný, teď to bude o exekuci dopředu, jde fake, sice dobrá great entrance, ale ne úplně efektivní, takže tady to hrál fake hlavně na tu stránku efektnosti, ale Adu, ten si tady připravuje pozici, ten chce možná skočit do nějaký iniciace, nakonec se k tomu neodhodlal. Tým Patrice of Love jsou hodně kompaktní, drží spolu. Víš, že to je ta cesta proti náskoku právě od Fakea a už jdou dopředu, fukne společně s Fakem. Dobrý odchyt, Valerian, ale přežívá zpátky. Šla ta vlna a teď sleduj, skvěle Adu. To zahral Adu, skvělá ultimátka. Fukne, se vytradí, jeden za jednoho, otázka je, kdo další přežije. Tam je mrtvý Adu, ten šel až příliš hluboko po té dobré ultimátce a Esuba. Má jednoho hráče více, dobrý Kalink, ale nakonec to žádný kill neznamená. A sleduj Vorenixe, ten to chce otočit, nedostává tuhle kapku. To bylo nebezpečný dopředu, Valerian. Šel velice dobře Valerian, ale nikoho nezabije, umírá Esuba. Přežila se třemi hráči na neuvěřitelně low životek a pak s docela zdravým Neou. Tohle je fight, který jasně vyhráli, ale draka z toho zatím nevytěží. Naopak vlastně Patrice of Love můžou začít to druhé kolečko, ale tady přesně podle mě chyběla lepší komunikace ze strany Patrice of Love, protože jednu chvíli tam chtěl jít agresivně Flex, v jednu chvíli tam šel agresivně Valerian, ale nesjednotili to a tady kvůli tomu Patrice of Love ztratili strašně moc. Tady ten teamfight šel pro Esubu, navíc Rift Herald na top lane celou dobu v pohodě pušoval sám, takže získal tu další věž pro Esubu, nebo první věž vůbec. No a navíc, vzhledem k tomu, že právě Adu musel bránit to Rift Heralda na top lane, tak Esuba teďka získává draka číslo 2.
A rotace přichází na bot. Já tam hledal nějaký tont, ten nepřišel. Fletch se jí dopředu odpovídá na to fake. Ale bohužel Vizi netrefuje svoje kombo a teď může být v problémech, protože dostává vlnu a umírá. Tady Vizi dělá takovou menší individuální chybičku. Jestli to bude Esobu chybět, mrzet nebo ne, to uvidíme později. Zatím každopádně vyrovnáno na goldy naprosto, ale Esuba opět to makro má prostě lepší. Draci pro ně 2-0, věž pro ně 1-0. Zatím Patters of Love v téhle sérii nestrácí úplně na ty individuální schopnosti, ale ztrácí právě na ty makropleje po mapě. Moje oči teď určitě budou hodně sledovat právě Flexe. 4-1-5 s jeho Lušnem. Opravdu velká porce goldů pro tohle Marksmana. S těmi novými dvěma itemy, jak Essence Reaver, tak samozřejmě Sorrel, Challenge Bray, to jsou prostě itemy, které jsou jako dělaný pro tohle Lušna. A i proto vidíme čím dál častěji ve Wildriftu. Teď bude na něm, aby rozdal ten klíčový damage. Zatím jsme viděli skvělý play od Tadua, skvělý iniciace od Valeriana, který Patters of Love zatím drží v této sérii. Ale Flexe bude tím hráčem, který opravdu musí svůj damage využít opravdu na maximum. Zatím se mu to relativně daří. O tom mluví i jeho score. Ale ty další teamfighty můžou dost možná rozhodnout o tom, jestli tato série bude pokračovat, nebo jestli Esuba půjde pro to vítězství 3-0. Máme naprosto vyrovnáno, tohle je skvělá hra, kterou se opravdu vyplatí sledovat. Esuba proti Patters of Love, opravdu velice těsně jsou na tom oba dva týmy. Řekl bych, že je to naprosto vyrovnáno, Esuba sice prohrává o nějaký pár stovek, ale mají ty dva draky, takže spíš bych řekl, že ve vedení je mírně Esuba díky těm bonusům, které ve Wildriftu nedávají vůbec malá čísla. Ojojoj. Teďka Flexe, ale dobře, nebo možná trošku se štěstím spíš. Tady stepnu tenhle ten engage, který tady Fuk jde dopředu. Fuk jde pro tu běž, ale tady se asi bude tradit. Každopádně Fuk to nestíhá. Varenix jde taky dopředu. Co to Esuba provedla? Tohle byly dva killy pro Patters of Love prakticky zadarmo. Za tu jednu věž, jako nevím, to za mě nebylo úplně worf. Každopádně ta věž padla, nějaký to tempo je zase nastolený, ale Patters of Love se teď urvali o nějakou tu tisícovečku. Toadu, ten dostává odkyceno, ten dostává veliký damage, sekutka, tam ale skáče, chce ho zachránit, ne, a ten jde taky jako podpora, nakonec to Esubě stačí. Flexe další kill. No a Flexe další kill a sleduj, kde puší Patters of Love. No, tohle je velký problém pro Esubu, ta série chyb teď je může stát klidně hru, protože najednou je to úplně z vyrovnané hry, najednou o 4000 goldů pro Patters of Love. Esuba teďka opravdu může litovat té sekvence, kterou jsme tady před chvílí viděli. Fuk tam nebyl si vědom toho, že Flexe tam není úplně sám, že má za sebou další dva spoluhráče, kteří mu nakonec pomohli. I Flexe sám o sobě to zahrál naprosto parádně, protože vytancoval spoustu damage, teď už má dokonce Infinity Edge. No a Esuba bude mít co dělat, aby se s tím Lušnem vypořádala, protože 7-1-5, 12 000 goldů na jeho kontě, to už vypadá hodně nebezpečně. Oproti Vizimu je to skoro o 3 000 goldů. Tenhle ten Marksman je opravdu přichutí a pokud nedostaneš dolů Flexe, tak Patters of Love by měli vyhrávat tým fighty. Já fakt nechápu, co vedlo Warrenixe a Fukneho s tím, jak byli behind, jít do takhle riskantního tradu proti třem hráčům za prvé a za druhé proti Flexovi, který na to byl úplně nejlíp s týmu Patters of Love. Tohle byla skutečně veliká chyba a teď je 5000 gold lead na straně Patters of Love. Máme tam třetího draka, tím je Cloud Drake. No a sleduj Esubu, ta je tentokrát kompaktní, jenomže tady je opět odchycený jungler, fukne, ten požívá ultimátku, cekutka, utankuje strašně moc damage a sleduj na tuhle bublinu, skvělá iniciace, dopředu rádu i dobrá ultimátka o něj, tady je Heroes Entrance a Dual nikoho nezabíjá, fukne, ho seřezal z boku, tam stále číhají hráči, Esuby chtějí do toho skočit, to je hlavně Warrenix a teď jde dopředu fuk, jenomže zase jde až do moc hráčů, tohle byla velká raketa, double kill. Pro Korkyho Vizi to nakonec vyzabíjel, když už to vypadalo. Zase na katastrofu pro Esubu a Esuba to opět zvládá. A ve čtyřech můžou jít zkusit tohoto draka, ještě to cítí Warrenix, jde dopředu, tady mu chce pomoct Fake. Oni chce zabít Flexe, chtějí zabít Valeriana, chtějí to mít na jistotu, hlavně Valeriana, protože ten měl smite, ale Valerian jde do báze a Esuba přece jenom vyhrává teamfight z 5000 deficitu a bere třetího draka. Ten deficit tam pořád je, ale ti draci už taky budou hrát svoji roli určitě v tomto zápase. S tím, jak přibývají itemy, tak ten gold lead bude znamenat míň a míň.
No a tím pádem, pravé subu, ti draci opravdu znamenají už tuhletu chvíli docela dost. Viděli jsme, co vlastně v posledním fightu natrapil Vizi, ta raketa, která usmrtila dva hráče, byla vele důležitá, protože v tu chvíli Esuba spíš byla tím týmem, který se musel vracet, který musel dát pozor na to, aby se Patrice of Love nedostali ještě do nějakého návratu do té hry. Teďka znovu máme relativně vyrovnanou situaci, pro Esubu hrají ti tři draci, pro Patrice of Love hlavně ty goldy. A proto se můžeme pořád těšit na to, na ty další teamfighty, protože ty budou rozhodovat o tom, jak se tahle ta série bude vyvíjet. Teďka jdou dopředu Patrice of Love. Fake, velice dobrý disengage, ale Viz je chycený do Heroes Entrance. Tady je Nea, tohle je problém pro Esubu, protože Adu to zahrál perfektně, stejně jako Valerian. Na odchyty skvělá práce od Patrice of Love, Patrice of Love. Jdou pro Barona, tohle byl velký moment utkání. Uvidíme, jestli v sérii, protože teď s Baronem jdou Patrice of Love. Do veliký výhody, co Pogo nechá se tady chytit, je pod tlakem Vordexe, i pod tlakem Fukneho, tohle je první kill. Pozor. Dva hráče Subáků společně s Galiem, tuhle situaci obrací Varenixi. A dívej, Varenix, triple kill, jenom předu, tohle bude kvadra, on může jít pod Sekutkovi, dostane ho, dostane se na něj, to je ta otázka, Varenix to netrefuje, bohužel pro Esubu, jenomže ve třech hráčích. Esuba obrací situaci 3v5 a zachraňuje Barona a dost možná i tuto hru, tam už by to bylo špatný. Valerian je pořád tady ready, ale byl nakonec vytlačený právě Neou. Tohle byla skvělá reakce od Esuby a Fake společně s Vizi můžou děkovat svým spoluhráčům za to, jak skvěle tahle trojice zachránila nakonec tu situaci. Varenix tam opravdu skvěle posmurfil z toho stavu. 1-3 se najednou dostává na triple kill a div, že právě ještě to nezavršil. Třeba kvadrakillám klidně, tam visela ve vzduchu i ta pentička. Nakonec je ale Esuba tím týmem, který získává další důležitý objektiv, pořád jsou ale v nevýhodě na ty goldy, i přesto, že získali toho Barona, tak teďka se můžou samozřejmě dotáhnout, co se týče těch goldů, ale je vidět, že ta pětice je zkrátka na stejné stránce, že dokážou v těch klíčových tam teamfightech synchronizovat svoje ultimátky, svoje nejdůležitější cooldowny. A zatím se jim daří té hře pokračovat dál. Pořád máme relativně vyrovnaný stav, ale Esuba teďka bude počovat s tím Baronem. Valerian jde ale dopředu. Tady je Hextech Ultimatum a jdeme dopředu. O první odchyt padá na Neu a Varenix musí flashovat. Dopředu skáče Fake, dobrá iniciace od něj. Tak, a tam zimazanej. Ještě Varenix vládl, ale Varenix teď padne, protože Cekutka je až příliš silný, si se dostává Exhaust. Vím, že před něj se Varenix nikdy nemůže dostat, nebo jo, Fuk mu pomohl a Fuk mu zachraňuje život. A ještě chce jít dopředu, půjde po Adu, vyjde dopředu flashem, dobrá ultimátka. No a tady to jungler týmu Esuba už jenom clearuje, skvělá práce, co teď Fuk. Stihne ještě zabít Valeriana, stihne trefit, ne, nakonec ta jeho standarda letí mimo, ale máme tu trade. Tři hráči mrtví na straně Patrice of Love a dva na straně Esuby, Esuba ve výhodě, protože Fuk a Vizi hrají prostě fantasticky. No a když tomu ještě připojíš ty výkony Vorenixe, který dává ty obrovský highlight playe, tak Esuba tuhle hru zvládá. Tohle je rozhodně asi nejvyrovnanější hra, kterou jsme na mid-season měli. Ale ještě nekončíme, ještě pořád jsou Patrice of Love ve hře, ale to se přilívá ze strany na stranu. Jednou vedou 5 litrů jeden tým, pak ne druhý tým, pořád dokola. Tentokrát je to zase Esuba, která půjde pro toho Elder Mountain Drakea, poslední drak, který jim chybí do sbírky. Fletch tentokrát byl vymazaný naprosto ze hry, Varenix si tam na něj počíhal. No a potom, jakmile právě Fletch se svým lušnem šel agresivně dopředu s tím dashem, tak ho Varenix tak nějak schlamsnul, prostě úplně vymázal z povrchu zemského. Teďka dopředu Fake. Skvěle Fake, skvělá Great Entrance a jdeme dopředu i Quickness. Kill, ale berou it Patrice of Love. Tady je mrtvý Fake, tady je mrtvý Nea. To jsou dva hráči mrtví na straně Esuby a pouze jeden odchycený Valeria na straně Patrice of Love. Esuba má každopádně smite. Takže to není úplně katastrofa, ale proky jsme za 20. minutou v takhle vypjatým zápase, v semifinále, kde se proti sobě utkávají týmy Patrice of Love a Esuba. Tohle je fantastická partie, kterou stále můžou vyhrát oba dva týmy. Máme vyrovnáno v té 21. minutě prakticky na goly, to je jako 3000 ve 20. minutě, to je vůbec nic. A dál hrajeme a tam možná Vorenik začíná solovat draka a Patrice of Love, jako by to nevěděl, oni resetují, tohle bude odevzdaný Elder Mountain. Tohle bude jednoznačně drak pro Esubu, protože už jde docela dost rychle dolů. Pokud by tohleto Patrice of Love vůbec mohli stínout, tak ten nebude určitě čas. Právě Valerian
Dragnedalu, Esoba získává další důležitý buff. No a ti draci už tady budou hrát opravdu obří, ale obří výhodu pro Esobu. Sice na goldy, je to o 3000 goldů. To ve 20. minutě neznamená prakticky nic, ale ti draci, ty už budou opravdu hodně důležitý. Vidíme, že právě Esoba se dokáže vyrovnat proti Aduovi, proti Valerianovi, kteří tam chtějí naskočit co nejdřív dopředu. Ale teď právě i s tím Elder Mountainem to bude o to těžší zabít ty důležité targety. Ať už to bude vlastně Cook nebo někdo jiný. Vidíme, že i Fake, který samozřejmě uspůsobuje ten svůj build, Rakan v Wild Riftu, taky rozdá dost solidné poškození, zvlášť díky tomu svému kitu, díky tomu, že jde dopředu, tak právě díky tomu, že jde pro ten AP build, tak rozdává dost slušné poškození. Teďka ale Suba si jde pro finish, jdou s tím Baronem a už to vypadá, že budou prioritizovat ten Nexus. Jdeme dopředu, Esoba tam skáče a můžou jít po Nexusu. Teď Patrice of Love hlavně nemají důležitý ultimátky, tohle je GG. Dámy a pánové, fantastickou hru. Ve 22. minutě dotahuje Esoba do finiše. Esoba je prvním finalistou Samsung Mid Season. 3-0, ale že ta poslední hra byla opravdu napínavá. Esoba tady ukázala zkrátka, že taktickou hru zvládá na jedničku. Naprosto parádní výkon, který stačil i na Patrice of Love v té nejvyšší síle. Takže Esoba to nakonec zvládá 3-0, přesvědčivý výkon. I když tahle poslední hra, jak jsme vlastně predikovali, tak byla ještě o něco vyrovnanější než to předtím. A dokonce jsme se dostali snad do nějaké 23. minuty. Jestli se nepletu, to jsme tady ještě neviděli, pánové, takhle dlouhou hru. To rozhodně ne. Tohle už byla hra, která by snesla i ty parametry, League of Legends, skutečně. A fantazie, oba týmy se o to prali. Bylo vidět, že Valerian to prostě nechce pustit, že Flash hraje vynikající party, ale nakonec Esoba přeci jenom zase přerotovala a zase vyhrál na makro. Ti draci, to bylo opět to, co tu hru rozhodlo. Možná se i potvrzuje, že právě ani není potřeba žádný vlastně patch na to, aby se upravovala hra, aby byla delší a tak dále, protože je vidět, když se sejdou opravdu dva vyrovnané týmy, tak ještě ty možnosti tam pořád jsou i v konci té hry, ať už to teda Esoba na konci zvládla. Ale mě tady přišlo jako takový nejdůležitější moment, vlastně přišlo mi to, že ze začátku lehce dominovali Patres té hře, ale Esoba to dokázala obrátit, a to v 17. minutě, předtím už skoro o 5000, my jsme se tady bavili, že tyhle ty otočky jsme neviděli, a Patres vedli už o 5000 goldů. Já když jsem ale poslouchal Seciho, tak ten to jako nebral vůbec jako nějakou důležitou věc, že spíš jako furt viděl, že Esoba na to vlastně dotáhne do konce a už vlastně o 5k, ale potom záchrana Esoby v té 17. minutě zachránili toho Barona, vyhraný fight a tam se lámal chleba, podle mě. Jo, podle mě dokázali dobře využít svoji kompozici a hlavně ono 5000 zlatáků vypadá jako hodně velká výhoda, ale s tím, že většinu té výhody měl Fletch a je to samozřejmě Marksman, neměla tam úplně nějakou podporu od svého týmu, samozřejmě přišla tam na Tidal Wave, ale ta většinou šla jako ten prvotní engage, takže Fletch tam zůstal většinou ponechán osudu a právě on Esoba ho docela dobře dokázala eliminovat z té hry. A proto ten gold lead vlastně nepůsobil až tak velce, zvlášť když Esoba získávala postupně ty tři draky, tak to jí taky hodně pomohlo díky těm statům, který tady ty vlastně buffy přináší. Takže asi ta výhoda mírně byla na straně Patrice of Love, ale právě díky těm drakům bych řekl, že to bylo spíš vyrovnané a že Esoba opravdu dokázala právě využít ty silné stránky své kompozice. Je to teda vlastně ten rozdíl hlavní byl v tom, jak hrál jungler a sbíral vlastně ty itemy, ty draky, jak pozbírali právě ty buffy, pak rozhodovali na konci, tak to bylo to nejdůležitější vlastně z celé té BO5-ky, podle tebe třeba Davkou, ne? No, není to úplně na tom junglerovi, ale je to z té jungle, je to opravdu z těch jungle buffů, protože Valerian ten hrál fantasticky, ale tam to stálo spíš právě na té věci, že Esoba líp komunikovala, líp hrála ty objektivy jako tým, vyhrávala ty fighty u těch draků. Oni prostě neprohráli ani jeden snad fight u těch draků za celou sérii. A to je teda fantastická vizitka. A když už ten fight prohráli, tak to vždycky bylo tím stylem, že dostatečně poškodili Patrice of Love, takže toho draka nezískali. A proto vlastně v tom výsledném součtu jako neprohráli ten fight, což byla opravdu veliká věc. A ono, co se týče těch goldů, tak když právě měli potom Patrice of Love těch 5000 navíc, tak když už ta Esoba má tři draky, tak i ti draci se dají vyjádřit jakousi goldovou hodnotou, jakousi hodnotou těch itemů, které by jinak pozbírali, ale místo toho mají buffy právě z toho draka. Takže i když to bylo o 5000, tak ve skutečnosti to mohlo být úplně vyrovnáno, právě protože měli ty draky. My tady ještě připravujeme už rozhovor, protože po všech zápasech dnes, po těch všech čtyřech, budete mít možnost si poslechnout rozhovor
s jedním z hráčů, takže pánové, vy už připravujte ty svoje všetečné otázky k hráčům určitě. I nějaké takové ty, jako třeba, proč, jestli se mu nekloužou prsty a podobně. Co se dokonce dozvěděli, že jeden z hráčů Varenix používá nesmeky na palce AliExpressu, takže je tahle možnost tady. No ale už jsem si vzpomněl, proč jsem říkal, že jungler, jak sbírá ty objektivy, jak vy říkáte, tak chtěl jsem se zeptat, jestli jungler, který nezabíjí kraby, není jungler. Ne, zabíjet kraby je absolutní nutnost. Priorita je číslo jedna. Je to tak. Je to tak. Ale normálně ze mě se stane expert ještě po dnešku, protože jak vedle mě sedí se citáme na gauši, který teda za chvíli bude už sedět tady u nás, protože nás samozřejmě čeká i zápas Top Watch eSports versus Ekovi. Již za pár chvíl, ale jak jsem říkal, tak pořád připravujeme samozřejmě rozhovor s jedním z hráčů eSuby. Nakonec se dá eSuba velmi přesvědčivě. Já tady ale musím se ještě pozastavit. Vraťme se úplně na začátek tohoto zápasu. My jsme tady říkali, že ten zápas bude vyrovnaný, že i Patriots of Love nám přijdou jako velmi kvalitní tým, že by mohl zasahovat do těch bojů. A navíc taky jedna informace, eSuba dokázala Patriots of Love porazit po 3/4 roce poprvé. Takže tady máme tuhle tu statistiku. Takže když se vrátíme ještě jednou na ten začátek, tak řekli byste, že to bude takhle jednoznačný výkon od eSuby, dejme tomu i to, co jsme viděli v samotných hrách od obou týmu. Tak já jsem předpovídal, že ta série by mohla být zamotanější, ale předpovídal jsem, že eSuba by měla zvítězit, protože jsem si právě říkal, že je posílí ta prohra včera a že do toho půjdou s úplně jinou motivací a že dneska už prostě nepustí vůbec nic. Je to samozřejmě trošku i predikce na to finále, ale já si myslím, že eSuba v podobných výkonem bude pokračovat i nadále. Zase na druhou stranu, jestli Stopwatch skutečně vyřadí Ekovi, tak Stopwatch ti mají tak nadupanou sestavu, že rozhodně můžou potrápit, ale já jsem tady, nejsem prostě tak překvapený, že to bylo 3-0. Myslím si, že je to docela opodstatněný tip. Vy jste tady zmiňovali, že eSuba je teďka top 16 v Evropě kvůli Origin Series, ale nezmiňovali jste to, že Stopwatch tam třeba nebyli. Takže vy jste řekli, že možná Stopwatch by se možná dostali i dál, kdyby tam byli. Tak tam byly ty kvalifikace, jestli se nepletu, takže i Stopwatch měli jakoby možnost. Ale no tam byl nějaký problém s odchodem právě hlavního tým lídra, takže já tady se dozvídám spoustu. Možná i vy ani nevíte tyhle ty informace, takže tak já, to já už jsem teďka vzdělaný. Já to mám tady taky napsané někde, jako jo, ale nemáš pravdu samozřejmě. Je to i o tom, že se tam třeba nekvalifikovali z nějakých důvodů, ale spíš o ty zkušenosti, které tam eSuba mohla sbírat. Takže to není, že jsou jako top 16 v Evropě, ale spíše nakoukli do té evropské špičky. A i když teda prohráli oba dva zápasy a prohráli tím způsobem, že nakonec měli bilanci 0-4, tak mohli zkusit to nejvyšší tempo a z toho si vždycky strašně moc odneseš. No, jelikož ještě pořád rozhovor nemáme připravený, tak si můžeme říct také, že se můžete zapojit do vysílání i vy a to do soutěže, protože soutěžíme o krásný baťoh, který je za hypovaném, za chvíli samozřejmě ho uvidíte a můžete soutěžit jednoduše. Stačí do chatu napsat hashtag nosim unikat a můžete vyhrát tento batoh z recyklovaných plachet, tudíž každý je unikát. Můžete si ho vzít třeba na vodu, a nebo třeba sebou na mečer, které se bude konat v listopadu v Brně. A doufejme, že i s diváky. Takže taková malá úprava samozřejmě od firmy Datart, od e-shopu Datart, můžete si ho tam i sami objednat, pokud byste ho náhodou nevyhráli. Ale pokud byste nevyhráli batoh, tak nás ještě čeká soutěž o Samsung Galaxy Smart Tag Plus a taktéž o mobilní telefon od firmy Samsung, který vidíte tady na stolku před pány, takže můžete vyhrát třeba telefon, na kterém se potom kvalifikujete na samotné mistrovství ČR v mobilních hrách, samozřejmě sponzorované hlavním partnerem Samsungem. No, pánové, už máte vymyšlené nějaké otázky na eSubu? Jo, tak já se na něco zeptám určitě. Nějakou analytiku by to určitě chtělo. Já jsem se dovi hlavně, kdo tam přijde. Slyšel jsem, že všichni hráči přijde. Jsou Češi nebo Slováci, takže můžete se ptá česky, ale pozor, čeká nás taky rozhovor v angličtině. Takže připravte si své anglické otázky. Třeba jestli vyhraju Stopwatch. No, takže ano, může to nastat, pokud nás produkce potrápí, tak si tady můžeme dát rozhovor v angličtině. A to není problém. Vůbec není problém. Tak to je výborné, máme tady angličana. A no, turnaj samozřejmě bude pokračovat, než se připraví samotný zápas eSuba versus Patriots of Love, tak se ještě můžeme zaměřit v krátkosti teda na druhý duel Stopwatch eSport versus Ekovi, samozřejmě Ekovi včera těsně postoupili nakonec nad Ironic Outlaws. A co tenhle zápas, nějaké šance menší či věcí pro samotné Ekovi, my je tady trošičku řadíme do role dnešního dne, že to jsou outsideri, ale třeba nám vypálí rybník, pánové. Jo, já bych právě chtěl trošku tak nějak pozdvihnout právě Ekovi, protože vlastně shodli jsme se na tom, že eSubě mohlo pomoct, ta prohra vlastně proti Stopwatch,
ve své skupině. A když se podíváme na Ekovi, tak oni mají za sebou dvě opravdu vypjaté série, zvlášť v té druhé, tak to stálo opravdu za to. A ta poslední hra od nich vypadala hodně čistě, takže podle mě, pokud oni dokáží replikovat tady ten výkon právě z té třetí hry a pokud ho vytasí i právě na Stopwatch, tak to klidně může být dost zajímavý zápas. A navíc Stopwatch vlastně vyhráli bez nějakých větších problémů oba dva svoje zápasy, takže já jsem zvědav, jestli tohle bude hrát právě nějakou roli, jestli tady třeba trošku nepodceňujeme Ekovi, protože přece jenom byli tím nasazeným týmem, patří dost vysoko v tom žebříčku bodování, takže já si myslím, že opravdu tenhle ten tým stojí za zmínku a těším se, co nám předvedou tady právě proti jednomu z těch největších favoritů. No minimálně, jestli hráči týmu Stopwatch sledovali tento zápas ESUB versus Padres of Love, tak musí mít obavy z toho výkonu právě ESUB, která se připravovala opravdu s tou strategií velmi dobře. A minimálně tedy jako by mohou potrápit Stopwatch a trošku vzít síly vlastně tomu týmu. Myslím, že to by mohlo hrát roli právě, že třeba jako by aspoň se hráli v tom cíli Stopwatch, kteří by chtěli postoupit samozřejmě už teď z mid-seasonu. Trochu ubrat těch sil z toho pohledu, že to bude hrát něco. Jako roli by to asi hrálo, kdyby dostali nějaký dlouhý série, která je vypjatá, protože oni ty hry, tím jak fakt do toho investuješ hrozně moc mentální energie, tak jsou potom i fyzicky náročný. Jako, ale my gameři to známe, jako když hrajete fakt nějakou vyrovnanou hru v solo queue, kdekoliv prostě, tak jako fakt se pak vyčerpaní i po té fyzické stránce. Takže já si myslím, že klidně jo, že by jim určitě ubrat sily mohli, ale zase já tady trošku schladím ty vášně. Já si myslím, že Ekovi, kdyby sebrali víc než jednu mapu, Stopwatch, tak by to bylo obrovské překvapení a vůbec bych se nedělal, kdybychom tady měli další 3-0 hru. Zase na druhou stranu, jestli budeme mít dlouhou sérii a jestli jako je překvapí, tak to je přesně to překvapení, který chceme vidět, který jako sportovní komentátoři máme rádi, takže doufám, že to přijde. Tak, my už bychom měli mít připravený rozhovor s jedním z hráčů z týmu ESUBA, je to tak, je tady Varenix, takže podle Seciho největší nervák týmu. My tě neslyšíme teda, ahoj, ahoj. Jo, tak počkat, jo. Nejsem mutlej. Haló. Už ho neslyšíme, ještě zkus nás pozdravit. Haló, haló. A už tě slyšíme, skvělý, super. Trošku nám tam nesedíš do toho telefonu. Nové podmínky na počítači, to nešlo připojit, že jsem na telefonu, takže sorry. No skvělý, super, hlavně, že se slyšíme. Jenom když tak nás poprosíme, abys nás tam trošku mutnul, aby jsme se neslyšeli. V ozvěně lehce jenom. Ale každopádně, první otázka, my se tady bavili s vaším trenérem Secim, hrálo velkou roli v tom vašem výkonu nekompromisním, 3-0 vítězství a postup, velká gratulace. Hrálo roli ta příprava, kterou jste dnes dopoledne měli právě s vaším trenérem? Určitě, určitě. Kdyby tam ta příprava nebyla, což se například nepovedlo úplně v tak dostatečné míře uskutečnit včera na Stopwatch, tak by se tak nedařilo. Rozhodně příprav to hrál velkou roli. Tak pánové, vy nějaké analytické otázky ke hře Baroni, Draci, nebo k těm drakům byste zrovna mohli třeba, to bylo zajímavé. Tak já bych začal, ale chtěl bych teda se trošku zeptat jinak. Ještě k Cekutkovi. Je to velká samozřejmě, je to velký jméno, co se týče té League of Legends scény, tak bral si to nějak ty a jak třeba ty vidíš tady toho hráče, protože troufám si říct, že v této sérii si ho zastínil, zvlášť té první hře, tam jste opravdu skvěle hráli právě okolo top lane, tak jak se stěšil na tenhle ten souboj a jak vidíš Cekutku jako hráče tady ve Wildriftu? Tak určitě jsem doufal, že se mi podaří být méně nervózní, protože tam mám jiná nervozita vzhledem k tomu, že tam nám se padlo. Jo, to je cekutka, je dobrý, bude dobrý tady. Jsem byl trochu nervózní a řekl bych, že teď už se mi to povedlo trochu omezit. Zároveň jeho progres jako vidím hodně slibně, povedlo se mu, pokud si pátou hitnou Challenger, tenhle sním do 400 Hz, což je fakt jako hodně obdivuhodný. Na druhou stranu tam byla taková vtipná situace, kdy vlastně já se nevěděl vůbec, kdo to je. Jakože neměl jsem splený jeho jméno a vlastně někdo psal do Wildriftácké skupiny, jestli by mu někdo neporadil, jak se hraje to plane. A já jsem mu tam psal asi 4 slávky a druhý den byl v týmu, což bylo vtipný. No. Takže od té doby už neradím vůbec nikomu. Neříkám, že nemá zásluhy vůbec, ale jen to byla vtipná situace. Super. Já ještě než předám tady slovo Davkounimu, tak se tě ještě teda zeptám na včerejšek. Vím, že na to třeba nebudeš vzpomínat úplně tak rád, ale na tu hru proti Stopwatch, protože nás tady dost překvapilo, že vlastně po té první hře, která sice byla relativně vyrovnaná, ale prohráli jste ji, tak jste vlastně šli pro dost podobnou kompozici a vlastně i soupeř
šel pro dost podobné piky, tak bylo to o tom, že jste důvěřovali svým schopnostem a důvěřili tomu gameplánu a jenom jste to chtěli zahrát líp, nebo tam byly nějaký brain lagy v draftu? No, za prvý nejdřív trošku nás vyčala nervozita v rámci toho, že jsme počítali, že zápas bude v 6, ale v 17.35 už jsme začali být naháněný do hry. A pak jsme teda jako se tam dostali nějakých těch 45, takže z toho trošku přišla nervozita a pak jsme byli taky úspěchaný. No. A měli jsme právě pocit, že v té první hře to šlo dobře, nebo dobře, že by se to dalo vyhrát v rámci toho našeho draftu, ale následně se právě počítali s tím, že to zahrajeme líp, že se nám to zadaří líp a že v té druhé hře zvítězíme a otočíme, což se nepovedlo. OK, díky. Tak Daphone, jestli máš něco? Tak abych si zahájil tím, že mě zajímá, kam bys v týru na top lane zařadil Singera, protože ty ho hraješ a vidím, že ho hraješ fakt dobře, takže mě by fakt zajímalo, jestli se mnou taky souhlasí, že to je ten S++. Jako Singed je určitě skvělý, ale hrozně moc závisí na týmu. Jo? Když tam není ta synergie s týmem, tak si tam můžeš běhat a bude to vypadat jak nejmenovaná situace v naší historii, ale bohužel to nikomu nepomůže, pokud ten tým nebude spolupracovat. Mm-hmm. Je to hodně utility pick. Mm-hmm. A teďka ke hře. Zajímá mě, jestli jste v té třetí hře měli už nějaké pochybnosti, co se týče toho, že se ta hra vyvíjí špatně nebo ne, nebo jestli jste věděli, že stejně vám stále stačí brát ty draky, držet to tempo na mapě, držet si fixnutý linky a jestli ten tlak bude stačit až do konce, protože tam už to vypadalo, že oponent začíná líp scalovat, nacházel tam ty dobrý odchyty, dobrý situace, ale myslím si, že jste pořád vypadali docela klidně. No, tak určitě jsem měl pocity, že si začínáš moc věřit, to tam bylo trošku znát, že tam některé situace jsme zbytečně forsovali, nebo naopak jsme overstayovali, což naopak odevzdalo soupeři nějaký ty killy a pomohlo mu to vyrovnat tu hru, ale zároveň jsme zachovali klidnou hlavu na základě toho, že jsme věděli, že ty draky máme a že ten scaling tam je na naší straně větší. Mm-hmm. A ještě poslední otázka, kdo si myslí, že postoupí do finále proti vám a jak vidíš šance na celkové vítězství? Myslím, že proti nám postoupí Stopwatch v rámci týmové historie a v rámci toho, jak ten tým hraje a jak jsme se s ním setkali. Samozřejmě fandím druhému týmu v rámci toho, že prostě chcete si vsadit na, chcete prostě vidět takovýto redemption story, takovýto otočení, prostě chcete to vidět. Vždycky je tohle napínavý, vždycky je to super tohle to vidět. A na finále nejsem schopný říct predikce, uvidíme. Záleží, jestli se nesesypem z toho včerejšku a nebudem nervózní, nebudem se bát udělat chybu. Ale pokud se hodíme do klidu a budeme hrát svoji hru, tak si myslím, že to bude napínavý finále a že to bude dobrá podívaná. Super, díky moc, tak ať se daří. Tak my ti gratulujeme ještě jednou a hodně štěstí samozřejmě do finále a užij si zápas Stopwatch versus Ekovi určitě na streamu. Takže zatím díky a měj se hezky. Díky. Tak to byl Varenix. Ten formát trošku neseděl do toho telefonu, ale rozhovor to byl vyčerpávající. Děkuji, pánové. No každopádně, my si teď dáme ale kratičkou reklamní pauzu a připraven samozřejmě pro vás bude za malou chvíli v pokračujícím Samsung Mid Seasonu zápas Stopwatch eSport versus Ekovi. Nikam neodcházejte.